Narodil jsem se v roce 1950 v Komárně na Slovensku. Jelikož můj otec Vlastislav Klein se podílel na projektu tamní komárenské loděnice a byl tam vyslán potom Škodovými závody jako dozor na realizaci toho projektu. A tam se seznámil s mojí maminkou Karolinou Lévajovou za Svobodna, která studovala gymnázium, slovenské gymnázium, ovšem tam se mluvilo maďarsky, ale moje maminka tam přišla v roku 45. z gymnázia německého, takže pro ní to bylo asi docela těžké a teď ještě do toho jsem se narodil já. S dětmi jsem mluvil venku maďarsky, s rodiči jsem mluvil česky, ovšem když jsem nastoupil do školy, tak jsem první den přišel s brekem, že tedy paní učitelka mluví jiným jazykem než ty děti a já tomu nerozumím. A můj otec rozhodl, nebudeš Maďarem, budeš Čechem. A odstěhovali jsme se do Česka, napřed tedy do Velkého Března, potom do Děčína. To prostředí nové v tom novém panelovém bytě v Děčíně bylo pro mě, tak jako pro rodiče, velice důležité. Maminka měla velice vyhraněný vkus a byla mladá a, jak se říká, moderní a ovlivněna módou nebo designem Bruselu zařizovala nový byt v Děčíně v tom 61. roku. Velice odvážně si pamatuju, že i strop jsme měli dvoubarevný a diagonálně rozdělený a totéž vystřídaný na stěnách. No a matka vůbec byla jaksi taková docela energická, akční, ráda tancovala. Pamatuju si, jak se učila Charleston, jak se učila twist z televize. No a táta ten byl, to byl alkoholik, že on potom tedy pracoval v Československé plavbě Lobsko-Oderské jako vedoucí investiční výstavby. Takže jsme ho vídali pouze o víkendech anebo o večerech. A to ještě jsme společně chodili na zahradu pracovat. Takže já si ho nepamatuju jinak, než tedy, že pracoval. No záliby. No tak v té době začal Big Beat, že jo, to chodil moje první skupina Mephisto, kterou jsem viděl, potom Olympic. První den jsem viděl v 15 letech. No jo, ale do té doby, do těch 15 ještě se samozřejmě rozhodovalo o tom, nebo doma jsme se bavili o tom, co budu dělat v životě. A otec si samozřejmě přál, abych byl architektem, stavařem, abych tedy pokračoval v jeho profesi. Maminka říkala, ne, on bude lékařem. A táta říkal, ale on bude modelovat taky na výtvarné škole ženy a to se mu bude líbit jako, jako akty. A maminka říkala, no, když bude lékařem a bude gynekologem, tak ho budou mít taky ženy rády. No, nicméně, proč jsem se teda rozhodl pro sklářskou školu? Za to tedy asi mohl i ten můj předčasný a nežádoucí zájem o druhé pohlaví, na základě čehož jsem byl vyloučen z pionýrského tábora ve 13 letech, ačkoliv stejně staří pionýři jako já i jejich vedoucí tu dotyčnou dívku navštívili, ale oni to zapřeli a já jsem se k tomu přiznal, takže jsem byl vyloučen. No a v té době už jsem taky chodil do lidové školy umění nejenom na kreslení, ale také na zpěv a na kytaru. A jelikož si naši přáli, abych byl stavařem, tak jsem měl předurčeno, že budu v Děčíně studovat stavební průmyslovku. Ale to vyloučení z toho pionýrského tábora naši vyřešili tím, že mě nasadili spoustu povinností. Zakoupili slepice a králíky a já jsem musel denně chodit nebo jezdit na kole, krmit do asi 2,5 km vzdálené zahrady. Tak já jsem věděl, že musím z Děčína pryč, abych teda neměl pořád ty králíky a slepice na starost.
Druhá skutečnost, která teda mě to ovlivnila, byl fotbal, který jsem snad hrál poprvé a naposledy v životě. Tam v Děčíně s kamarády a sousedy jsem předstíral cosi jako fotbal, ale tak asi jenom jeden poločas. A v přestávce jsem šel do vedlejší vily, vedlejšího domu, se umýt a napít se. A teď jsem tam viděl spoustu reprodukcí výtvarného umění, moderního umění na stěnách a knihovnu plnou knih o výtvarném umění, takže jsem zapomněl na fotbal a fotbalisti zapomněli na mě. A když tedy po zápase přišel ten kluk, který tam bydlel, Ladislav Doležal se jmenoval, říkali jsme mu Dáda, byli to dvojčata Dáda a Míša, tak mu říkám, ty se tím zabýváš, nebo tebe to baví? A on mě řekl, no já to dokonce studuju na výtvarné škole na Sklářský v Kamenickém Šenově. Tam se to učí, no tam se kreslí a tam jsou dějiny umění. No tak jsem byl rozhodnutý samozřejmě. Po vykonání talentové zkoušky jsem o prázdninách mu potom teda sdělil vítězoslavně, že jsem tam přijat. On mě řekl, no ale mě vyhodili. No. Sklářská škola v Kamenickém Šenově od roku 65 do roku 69. Fotografie, které jsem vám přinesl, tak začínají karikaturami mých učitelů při 110. výročí založení sklářské školy v Kamenickém Šenově. Byla to prakticky nejstarší sklářská škola v Evropě, a když v Evropě, tak zřejmě i na světě. A při těch oslavách byl Majáles a prostě různé akce, výstavy, tak jsme my jako první ročník dostali za úkol od těch starších udělat karikatury učitelů. No a povedlo se nám udělat jich asi jenom 7. Takže ta první fotografie, která tam je, 7 statečných. A je tam samozřejmě mezi nimi pan ředitel Josef Kín, který nás měl v prvním ročníku na kreslení, ale taky nás měl na občanskou nauku a jeho manželka dělala vychovatelku, takže on ji někdy i večer navštěvoval a takže asi slyšel, o čem se bavíme, tak měl náplň a přípravu na obsah na občanské nauky na příští den, a většinou to byla sexuální výchova. No a v té době, taky to, když mi bylo těch 16 let, tak mě pan ředitel Kín při kreslení řekl, pojď sem, Štajne, on měl takový zvyk, že nám Poláčkovi říkal plecháčku a hlaváčku, asi si dělal, no byl to veselý pán. A říká, pojď sem, ty jsi takový šikovnej na to kreslení i na ty holky, tak jako já jsem býval. A tak já ti řeknu toto, ty budeš na vysokou školu, ty sem přijdeš, ty tady budeš učit a ty mě tady nahradíš ve funkci ředitele. A já jsem se tomu smál jako puberťák, že jo. A ještě on říká, budeš bydlet tady v domku nad školou, aby si na tu školu viděl. A říkám, a co ještě, pane řediteli, dáte mi za ženu vaši dceru? Dělal jsem si z toho srandu. Já jsem na to pak zapomněl, ale ta jeho dcera mě to potom kdysi při nějaké příležitosti připomněla. Ona byla starší, že jo, samozřejmě. A to byl pan ředitel Kín. Bohužel v té době nebyl takzvaný vedoucí toho brusičského oddělení, co jsem jak si tam studoval, to znamená broušení a rytířskla, to bylo tenkrát spojené. A předchůdci, on tam první učil po válce René Roubíček, potom taky Lubomír Lipský a Ladislav Oliva. Ale zrovna v té době, kdy jsem tam nastoupil, tak jak si nás tak různě rozdávali ostatní učitelé. A jeden z těch učitelů, který teda tam učil malíře, tak ten nás vedl na návrhové kreslení a vím, že bylo zadání matbrus, rostlinný motiv, a to jsme dělali asi celý rok a nikdy jsme to nezrealizovali, protože se stávalo, že pan učitel, pan profesor jsme tenkrát říkali,
nepřišel do hodiny a když přišel, tak se omlouval, že měl stranickou návštěvu a že tedy musel vykládat o tom, jak škola dostala řád práce od ministryně obchodu a průmyslu Machačové Dostálové. A už, jakož nám to řekl několikrát, tak si vysloužil přes dívku Machačová Dostálová. Ale to se mi jen tak teď tak vybavuje. Byli tam i jiní. Pan profesor, to byl opravdu takový jako prvorepublikový profesor, Josef Ryšlavý na češtinu, ruštinu, angličtinu. Ten mě asi jak si poznamenal nejvíce, protože já jsem byl přeci jen rozpustilý puberťák a on svojí přísností a důsledností a pořádku milovností musel snad vychovat každýho. No, proč o tom mluvím? Protože jsem nikdy si nemyslel, že se do toho Kamenického Šenova vrátím. Přišel taky rok 68, mezi třeťákem a čtvrťákem, hned v zápětí po týdnu, po 21. jsme jeli na chmel, učitelé si nechali narůst fousy, já taky, od té doby jsem je neschodil. No a učitelé začali debatovat v kabinetech, možná méně se nám věnovali, ale byl tam jeden učitel, který přišel a začal vést tedy ty brusiče, Pavel Werner, který to byl pro nás guru. Jenomže měl problémy i teda s tím dílenským učitelem, kde jsme měli teda realizovat naše návrhy, které jsme si dělali. On byl nesmírně velkorysý, hledal nový výraz, byl to absolvent Vysoké školy umělecko-průmyslové a měl samozřejmě nároky jak na nás, tak na toho dílenského učitele. Zašli jsme dělat velké, silnostěné, těžké, olovnaté tvary. No a bylo to jiné, než co se dělalo dosud. Dílenský učitel ten samozřejmě preferoval takzvanou řezačku, to znamená klínový řez, aby jsme ty klínové řezy začali dělat prostě veliké, široké, hodně do hloubky a ten válec té vázy jsme začali trochu pojednávat už i skulptivně. No a to byla vlastně moje i maturitní práce. Váza, škopek, to byla jakási mísa, ale v takových rozměrů, že jsme tomu říkali škopek a talíř v průměru asi 45 cm silnostěný, kde jsem tedy použil motiv takových polořezů, neobvyklý řez do té doby, hluboko řezaný, řazený vedle sebe, jak vertikálně, tak diagonálně a přeřezaný potom klínovým řezem. No takový jako motiv, dalo by se říct, z architektury nebo ovlivněný futurismem. No, při té příležitosti si vzpomínám, že dějiny umění u nás skončily, moderní umění končilo impresionismem a když jsem potom přišel na vysokou školu a byl konfrontován se znalostmi mých spolužáků na vysoké škole, kteří přišli ze Železného Brodu, kde je učil na dějiny umění Pavel Ježek a oni znali všechno, i ten futurismus, i ten tašismus a expresionismus a kubismus. No prostě nasadili laťku velice vysoko. A já jsem si začal uvědomovat i ty slabiny těch učitelů na té střední škole a nikdy jsem si nemyslel, že by jsem se tam měl vrátit. No nehledě na to, že na té vysoké škole přes počáteční malou sebedůvěru postupně určitými úspěchy ta sebedůvěra začala nabývat a nikdy jsem si nemyslel, že půjdu učit. Taky pan profesor Libenský se snažil nás všechny v 75. roku, když jsme končili
umístit někde, takže mý spolužáci Ilja Bílek a Josef Sedmík šli do Železnoburského skla jako designéři a já jsem zůstal na volné noze. Protože má první manželka měla dobrou práci v reklamním podniku Merkur, mimochodem tady byla z Liberce, bo je tady z Liberce. A už tenkrát, už i při, když jsem absolvoval, tak jsem měl od ní jakési zakázky, že jsem se živil teda propagační grafikou. Ale také jsem dělal samozřejmě sklo a nikdy jsem si nemyslel, že bych měl jít učit. K tomu mě přiměla až potom teda má druhá rodina, nebo respektive očekávaná rodina, kdy s první manželkou jsme děti neměli a abych si dokázal, že jsem potentní, tak jsem si to dokázal jinde a očekával jsem narození dítěte a potřeboval jsem byt. Takže jsem věděl, že z Prahy budu muset jít pryč, ačkoliv jsem tam měl ateliér, dílnu, ale to bylo určeno k demolici, takže jsem věděl, že tam prostě a s dětskem tam prostě nebylo možné existovat. Ale samozřejmě měl bych mluvit také o studiu na Vysoké škole umělecko-průmyslové, o tom, že mě k tomu motivoval i můj tedy učitel Pavel Werner. Ale nejenom mne, bylo nás ve třídě asi 22, kteří jsme maturovali a z toho asi 10 lidí šlo na vysoké školy a z toho 5 lidí dělalo zkoušku na Vysokou školu umělecko-průmyslovou. No tak o to větší samozřejmě byla radost, že jsem se tam dostal z absolventů Kamenicko-Šenovské školy. To bylo dlouho předtím. To byl Vladimír Kopecký, potom Jiří Šuhájek a Ivo Rosypal, kteří byli vlastně mými spolužáky staršími v ateliéru skla na Vysoké škole umělecko-průmyslové. Ateliér, který vedl profesor Libenský. Ale já jsem se hlásil, nebo víceméně jsem nastupoval do sochařského ateliéru, do sochařské přípravky, kde jsme byli soustředěni všichni, jak skláři, tak no, skláři byli, měli dvě možnosti, buď tedy se vyvíjet jako sochaři, nebo jako malíři. My tři jsme tady byli sochaři, tak jsme byli v té sochařské přípravce, pak tam byli keramici, sochaři, designéři a kováři. A do druhého ročníku jsem tedy postoupil do sochařského ateliéru pana profesora Libenského, ale učil nás pan docent Harcuba, Jiří Harcuba, ten, co navrhl taky 5 korun. Ale taky navrhoval nějakou medaili k výročí republiky a tu ženskou figuru, která sází nějakou tu lípu, taky ohraničil 5 bajonety. To samozřejmě udělal sám pro sebe, nicméně nějaká návštěva ze Švýcarska. Té se to líbilo, tak si ten model vzali a co se udělali? No, nechali to vyrazit v kovu a někdy v 70. letech, když potom Česká filharmonie koncertovala ve Švýcarsku, tak to všichni dostali jako památku. No tak samozřejmě, že to bylo pod dohledem státní bezpečnosti a všichni, když se vraceli, tak to museli odevzdat. Někteří z nich to neodevzdali, no a pan docent Harcuba měl problém. Navlíkli to samozřejmě jako, že porušení devizového hospodaření, pravidel devizového hospodaření, no ale v podstatě jsme věděli všichni, že byl teda z politických důvodů odstraněn ze školy. Problémy měl i pan profesor Libenský a víceméně my, studenti té době normalizace, jsme byli prostředkem k tomu, aby se pan profesor na škole udržel, což bylo velice dobře, ale bylo to na úkor různých témat, která byla politicky angažovaná. Takže vím, že jsme dělali kruhovou kompozici 25. výročí vítězného února, tak to byly samý 25, to vypadalo jak terče. Jo. No, udělali jsme plastiky k výročí osvobození.
No a dokonce i má diplomka měla zadání oslavný předmět k oslavě 30. výročí osvobození Československa sovětskou armádou. No, měl jsem sice už jakýsi dílčí úspěch s jednou plastikou k témuž tématu, to byla Kytice osvoboditelům. A tenkrát pan profesor odjížděl do Indie, dělal korektury a já jsem tu kytici květin stylizoval do takového geometrického tvaru, kde byly paralelní linie, jakožto tedy stvoly těch kytic. A ty květy byly v tom, jaksi v kontrastu k té geometrické formě organické. Nicméně, když pan profesor přišel a viděl jakýsi broušený krystal z optického skla, ovšem teda jenom v kresbách, tak řekl, prosím tě, co to je? To je jak nějaký těžítko pro preciózu nebo pro Swarovský, nebo pro nějakého výrobce bižuterie. To je dost kýčový. No já jsem říkal, pane profesore, to je jenom pro mě modul k tomu, abych tam v kontrastu dělal ty organické. No tak uvidíme. Přijel z Indie, bylo hodnocení klauzurních prací a byla tam také jako přísedící paní doktorka Adlerová z Umělecko-průmyslového muzea a shledala, že toto je určitý stupeň ve vývoji teda zpracování optického skla, respektive nové skleněné plastiky. Měl bych říct, že už tedy na střední škole, kde jsme tedy dosud pouze dekorovali nádoby, tak mě velice oslovila práce Václava Cíglera, který zpracovával optické sklo vyráběné v Kamenickém Šenově a nechal si to od pana učitele jaksi dobrousit, doleštit, ale pan učitel, jeho doménou byla řezačka, tak to dal nám, studentům, jaksi brousit a leštit. No a to byla pro mě motivace, proč jsem věděl, že chci sklo dělat. Takže pan Václav Cígler, potom samozřejmě i jako osobnost pan René Roubíček, který žil částečně v Praze, částečně v Kamenickém Šenově. A dokonce, když jsem se hlásil na vysokou školu, tak jsem neznal jiná jména než Cígler a Roubíček. A vlastně, že jsem dával přihlášku do ateliéru pana profesora Libenského, tak jsem se poprvé seznámil s tímto jménem. No samozřejmě, že potom to byl pro mě veliký vzor a když nás pozval v 70. roku, abychom se podívali na řeku života, velkou rozměrnou tavenou plastiku pro expo v Osace, no tak to už jsem byl uchvácen a to už jsem přestal pochybovat o tom, že jsem se rozhodl dobře, protože přitom v prvním ročníku jsme měli plastickou anatomii, já jsem měl docela dobrou paměť a ovládal jsem názvy kostí a názvy svalů v latině, tak jsem si dokonce myslel, jestli jsem neměl dělat něco užitečnějšího než umění, jestli jsem neměl třeba studovat medicínu. No ale jak říkám, pan profesor Libenský prostě ovlivnil každýho. To byl člověk jednak velice velkorysý, nesmírně hodný. On nikdy nikoho neskritizoval. Když chtěl něco říci nebo skritizovat, tak to řekl velice diplomaticky. A to byla dobrá motivace. No a jak říkám, to, že Umělecko-průmyslové muzeum ode mě koupilo, no koupilo. Vzali do sbírek a proplatili mi to, až když jsem skončil školu. My jsme se nemohli tenkrát živit při škole, ale je teda pravda, že příjem jsem měl jednak jako demonstrátor, jednak jako z prospěchového stipendia a taky už jsem měl teda to sociální, jak tomu říkal, stipendium, protože jsem se ve třetím nebo ve čtvrtém ročníku oženil, no. To nebylo
z toho moc pan profesor nebyl nadšen. A říká, a já mu říkám, no a pane profesore, to já nepolevím, to já budu dělat stejně, jako jsem dělal dosud. Říkal, ne, ne, ty musíš dělat daleko víc, jít budeš šťastný přeci, že budeš mít rodinu. A já říkám, no já rodinu mít nebudu. On se divil, proč se tedy žením. No to bylo z lásky tenkrát, no respektive možná taky kvůli pořadníku v bytovém družstvu. No, takže Kamenický Šenov, pan profesor Libenský si moc přál, aby šel do Kamenického Šenova učit a dokonce, abych tam byl teda tím ředitelem, což mě kdysi v těch 16 letech předpovídal pan ředitel Kín. Ale já jsem se tomu bránil. No, jenomže potřeboval jsem byt a stala se mi takováto věc. Oldřich Lipský, ředitel sklářské průmyslovky v Novém Boru, mě připomněl jednu situaci, a sice moji maturitu. On byl předsedou maturitní komise a on mě to jednou na nějaké takové sešlosti výtvarníků připomínal a říká, víš, hochu, ty jsi dostal kvůli mě dvojku z ruštiny. A říkám, jak to? No, vzpomínáš si, co jsi měl za téma? A říkám, no, já jsem měl téma dostižení a sovětskoj kosmonavtiky. Úspěchy sovětské kosmonautiky. A já jsem tam řekl, že jsem na svobodné Evropě slyšel, že Američani v roku 69 přistanou na měsíci. A pan Lipský mě říká, no řekni nám ještě, co ti tam říkali na té svobodné Evropě. A já jsem, co jsem mohl k tomuto tématu, tak jsem řekl a pan profesor Ryšlavý řekl, no Vladimír Kraj měl vždycky jedničku z ruštiny, ovšem teď si nedržel tématu, tak mi dali dvojku. A pan Lipský se mi za to omlouval a říká, jako satisfakci bych ti chtěl nabídnout toto. Já budu odcházet do důchodu a já bych si chtěl vypěstovat náhradu na místo ředitele tady sklářské průmyslovky. A tak jsem myslel na tebe, zakládáme tady nové výtvarné oddělení, že dosud to byla škola technologická. No tak já jsem říkal, no pane Lipský, já potřebuju byt, tak rád sem přijdu. A když jsem šel podepisovat smlouvu, tak se tam objevil najednou ředitel Kamenickošenovské školy, hospodka, a říkal, no ty seš teda pěkný patriot školy, Šenovský, jenom když něco potřebuješ. Je pravda, že jsem tam jezdíval právě pro optické sklo do závodu Severosklo a že i ve škole jsem si to tak nějak tam zpracovával, protože na vysoké škole jsme neměli jako dobré vybavení. No a já říkám, no pane řediteli, jít, vy přeci tam máte učitele. A on říká, no ale on souhlasí s tím, on chce odejít a on souhlasí s tím, že tam nastoupíš ty a kdyby nesouhlasil, tak si nějaký důvod tomu najdu, abych tam vzal tebe. A já říkám, víte co, páni ředitele, kde dostanu byt dříve, tak tam nastoupím. A pan Lipský říká, no v Novém Boru to bude asi těžší než v Kamenickém Šenově. No tak já jsem slíbený byt v Kamenickém Šenově. O prázdninách jsem tam už teda realizoval nějaké své věci a překvapil mě teda telegram, že se mě v Bratislavě narodil syn. No tak samozřejmě to byl můj nejšťastnější okamžik v mém životě. A jo, ještě jsem bych měl mluvit asi o diplomce. Protože ta plastika tomu výročí osvobození, sice to byl hezký úkol zpracování optického skla, ale trošku jsem se z toho samozřejmě bál. A tak jsem si jako druhou část diplomky vybral, nebo jsem mluvil pana profesora Libenského, respektive je docenta Plátka, který mě napřed vedl v této části diplomky. A sice jsem se rozhodl pro design. Pro design skla Simax pro sklárnu Cavalier. A to zase mě k tomu motivoval pan doktor Wolf, Jiří Wolf, který učil technologii externě na Vysoké škole uměleckoprůmyslové a začal nám vyprávět o
inteligentních sklech, o nových vlastnostech skla. A mimo jiné, což praxe tedy a technický vývoj prokázal v té vodivosti a tak dále, tak také mluvil o skle, které je tepelně odolné a o nutnosti teda vytvářet tvary, v kterých je možné, nádoby, v kterých je možné uchovávat potraviny jak v mrazáku, tak zároveň v mikrovlnové troubě, což jsme tenkrát nikdo nevěděl, co to je, ale to byl 75. rok, že jo, 84. Nicméně jsem šel do knihovny u Boku, Ústav bytové a oděvní kultury. Tam měli časopisy z celého světa, odborné časopisy týkající se designu, s rešeržemi, s překlady. No tak jsem se do toho zahrabal a tam jsem taky si přečetl, že firma Nachmann vyvíjí dvoustěnné nádoby, ovšem z porcelánu. A že ta dvoustěnná nádoba jednak ochraňuje teplý obsah a jednak teda chrání dotek ruky s tím tvarem. No tak mě napadlo, že bych to teda mohl udělat ve skle. A pan profesor Libenský si mě vyžádal, že by se rád podíval na mé věci, co jako si připravuju v tom designu, ačkoliv to měl na starosti někdo jiný. A když jsem mu to vylíčil, tak on mě řekl, no vidíš, tak docent to je hrobař tvých nápadů, já tě povedu sám tady v tom. A musím říct, že to bylo úspěšné, ale bylo to úspěšné také především pomoci manželů Vývegových na Sázavě ve sklárně Kavalír, kdy jsem teda musel čekat na pana ředitele Slezáka na rozhodnutí, jestli mi teda to vyvzorují nebo nevyvzorují. No a Josef Vývek a Helena Fivegová se dívali na ty výkresy a nesmírně moc mě v tom podpořili a pomáhali mě, aby se to zrealizovalo, alespoň teda v ruční výrobě. Ale já jsem samozřejmě měl představu tu, že masová potřeba se musí uspokojovat taky masovými prostředky, to znamená automatickou výrobou. No, to by vyžadalo samozřejmě investice a nějaký technický rozvoj, ale v principu takhle byly vyráběny už žárovky dva stavované tvary, dvě nádoby do sebe. No prostě já dobře jsem dostal za diplomovou práci cenu rektora školy, rok na to cenu pro mladé výtvarníky Svazu výtvarných umělců a byl jsem přijat tedy do Svazu výtvarných umělců právě za tu svoji snahu pomoci jaksi i tomu průmyslu. Ta plastika tomu výročí osvobození potom byla prodána Art Centrem, myslím v Chicagu nebo kde, prostě do Ameriky. No, když jsem ovšem realizoval ještě tu diplomovou práci z toho optického skla, tak jsem ve Škodovce přivezl velký balvan optického skla. Vysadili jsme tam tenkrát ty zadní sedačky a nacpali jsme tam ve sklárně veliký blok, který byl, já nevím, metr na 60 a silný asi 20 cm. No, a těžký asi 200 kilo, možná více, přes 200 kilo. No jo, jenže přijel jsem do Prahy před školu a nemohli jsme ho vyndat. Tak mý spolužáci zavolali pana profesora, aby se na to šel podívat. Říkal, Vladimíre, ještě v tom autě to rozpůl, aby se to vyndali. No já bych sem chtěl dělat velký objekt. Bylo mi řečeno, že to ani strop neunese na umprum. No, tak důvody byly jiné. Tenkrát jsme dělali malé věci, velké věci dělal pan profesor. Že? Na Tavenici si nikdo ani netroufl z nás. Až tedy po absolvování to byla Blanka Denzomová a Ivan Mareš. No nicméně já jsem měl taky v ateliéru pícku keramickou, které jsem tedy zkoušel stavovat, no, co jsem tam dělal. Dělal jsem tam takovou bižuterii, kterou jsem dával těm svým manželkám a kamarádkám. Ale v 77. jsem dostal
cenu také v soutěži v Jablonci z bižuterii, ale už jsem se tomu potom nikdy nevěnoval. No jak říkám, jo, a tom, jelikož jsem už po dobu studií pomáhal s broušením jednak spolužákům, to musím teda také připomenout Jana Zoričáka, který v 75. měl odloženou státnici, diplomku dělal až na podzim a já jsem mu pomáhal tedy s nějakou realizací tam. A to byl teda opravdu průkopník taky zpracování optického skla spolu s Sieglerem, ale i mý spolužáci Marian Karel, Aleš Bašíček, Pavel Trnka začali teda to sklo zpracovávat a začali ho zpracovávat v podobě tedy geometrických tvarů, geometrického výrazu, protože to bylo většinou zpracovávané na hladinářském stroji. Tam to mělo taky své zákonitosti, protože to sklo bylo někdy měkké, to bylo to flintové sklo, olovnaté, ale bylo nesmírně těžké. A to lehčí sklo, to bylo korunové, a to bylo sklo borité, ale to bylo nesmírně tvrdé. A ono se dalo zpracovávat pouze teda karbidem křemíku, tím smírkem, od největší do nejjemnější zrnitosti, to znamená až do mikrozrna. Proto tedy většinou na tom hladinářském stroji. No ale já jsem tedy hledal jiné možnosti, jednak v tom výrazu, protože jsem věděl, že se dají tedy brousit i jiné tvary, než jenom plochy a hrany, ale také konkávní a konvexní tvary. A to jsem si právě vyzkoušel na té kytici v tom čtvrtém ročníku, co se dostala do Umbrumuza. Ale taky jsem brousil nebo dokončoval práce proslulých výtvarnic Dany Vachtové, Jiřiny Žertové a Kapky Touškové. Kapka Toušková byla i manželka Bohuše Eliáše. A tyto dámy jezdily do Nového Boru a předháněly se, která udělá větší foukaný objekt. Ovšem bylo potřeba taky dokončit a zabrousit. No a tak to nosili do školy a pan asistent Karel Vaňura prostě věděl, že se nějak v tom broušení pohybuju docela suverénně, tak mě to dával a seznámoval mě s těmito lidmi. A to byla veliká výhoda, protože tito kolegové starší mě po absolutoriu vzali mezi sebe jakožto tedy rovnoprávného kolegu, který jim dříve pomáhal a teď mě pomáhali především informacemi. A ptali se mě v 77. zúčastníš se Koburku? Jsem nevěděl, o co jde. Erste Coburg Glass Prize. No tak jsem se zúčastnil. Dělal jsem právě takovou variantu na tu kytici. A v létě 77. roku, když jsem dostal ten telegram, že se mi narodil syn, no tak jsem jel z Kamenického Šenova do Bratislavy se podívat na syna a zastavil jsem se na škole, na Vysoké škole umělecko-průmyslové a tam mě na chodbě potkal pan profesor Libenský a gratuluju ti, hochu. Já říkám, je, vy už to víte, já myslím, že mě gratuluje k synovi. A on říká, no samozřejmě, jedeme si pro cenu, já jsem tam dostal cenu a ty jsi tam taky dostal cenu. Okamžitě běž do Art Centra si vybav služební pas, protože musíme tam jet si převzít peníze. No cenu dostal Pavel Hlava, Věra Lišková, pan profesor Libenský, všichni tak mezi 50 a 60 lety a nějaký Vladimír Klein 27 lety. No tak to byl v podstatě, mohl být v podstatě začátek mé umělecké kariéry a jenomže já jsem prostě kvůli bytu, kvůli rodině šel do Kamenického Šenova, kde mě má manželka, když jsem jí tam přivedl, oznámila, že v takejto díře, no ona to řekla jinak, nebudem bývat ani hodinu. A kde by si chtěla bývat? No v Bratislave alebo v Vědni. No věděl jsem, že má teda takový představy, že bychom teda měli jít
do zahraničí. Do Bratislavy jsem nemohl. Tam mě řekli přímo kolegové, výtvarníci, kteří taky zpracovávali optické sklo, studenti Václava Cíglera, který tam učil na akademii. Já teda, když jsem tam měl z Bratislavy tu manželku, jezdil jsem tam za ní, tak jsem se samozřejmě s nimi stýkal. Mě řekl, ale nemysli si, že ti budeme pomáhat, že když budeš žít v Bratislavě, že tě vezmeme mezi sebe. Ty seš pro nás velká konkurence. No já jsem neměl představu o tom, jak bych kdyde tam bydlel, že to. A v Kamenickém Šenově mě byl nabízen byt. No ono to taky chvíli trvalo, než ten byt jsem dostal. Měl jsem slíbený patro v krásné vile, kde bydlel ředitel, generální ředitel podniku Lustry, zároveň také předseda městského výboru KSČ. Takže bych měl dobrýho souseda, že jo? Jenže on s tím nesouhlasil, že bych tam patře bydlel, protože tam bydleli jeho dva boxéři, psíci, že jo? Takže ten byt jsem nedostal, no a má žena mě odešla do Bratislavy. No já jsem musel dokroutit ten školní rok a shodou okolností v tom Koburku jsem se docela zpřátel s Pavlem Hlavou a s Jirkou Harcubou a s Frantou Wiesnerem. No prostě vzali mě jako svého kolegu. A já jsem tam tenkrát vyprávěl i ty své trampoty rodinné, osobní. A Pavel Hlava se divil. Říkal, no já mám syna tak starýho jako ty. To by jsem se zbláznil, kdyby on už měl takový starosti, jako máš ty. A nabídl mě, když mi ta žena utekla, že bych mohl být zaměstnaný na úboku u něj. A to se ale nelíbilo panu řediteli hospodkovi, tak si nějak stěžoval nebo prostě dostal. Bránil se tím, že pan Hlava přetahuje kádry ze Severočeského kraje. Já jsem nevěděl, jakým kádrem jsem, no ovšem bylo mě řečeno, že tedy on po mně chce taky něco. No a ještě abych to přivedl na pravou míru. V tom Koburku byl v žiri pan Kohei Fujita, japonský výtvarník, a měl také svoji výstavu. Tam jsme se všichni seznámili úplně s jiným sklem, který jsme dosud neviděli. Byla to technika pate de verre, to znamená překladu jako skleněná těsta, to znamená, to je prášek skleněný, který je vsypán do formy a stavován a zrníčka toho jsou staveny a teď to bylo nesmírně barevný, nesmírně poetický, i poetický názvy tam měl. Ovšem tvarosloví bylo jednoduché, byly to pořád krabičky. No, ale ten Kohei Fujita pozval všechny nositele cen na příští rok, na 78. na konferenci o moderním skle do Kyoto. No, tak dostal jsem pozvání, ovšem nedostal jsem devizový příslib, povolení k tomu a samozřejmě, že o tom i rozhodoval pan ředitel hospodka a tenkrát mi říkal, ty toho chceš moc, tak my budeme od tebe chtít taky. No tak první, co bylo, že po mně chtěli, abych teda maloval nějaký transparenty, takže to byl pořád nějaký vítězný únor a pořád nějaký osvobození a díky Sovětskému svazu. Ale já jsem to dělal ze studenty a v podstatě jsem to pojal jako předmět výuky. Ovšem, taky jako absolvent vysoké školy a státnice z oborů pedagogických, z metodiky výtvarné výchovy a teorie výtvarné výchovy, prostě jsem si myslel, že s těmi studenty, s těmi dětmi v tom ateliéru prostě musím být. A že jim taky mám něco říct a taky něco předvést. No a v kreslení podle přírody, podle modelu, jsem s nimi kreslil. Ovšem mý starší kolegové, mý bývalí učitelé, si na mě řediteli stěžovali. A ředitel řekl, no tak dobře, když chceš kreslit, tak mě tady uděláš velikou hlavu Lenina na chodbu tady do nové budově. A já jsem řekl, no tak to dělat nebudu.
A říkal jsem si, no tak nemám co ztratit. Manželku jsem ztratil, měl bych se teda stejně přestěhovat, nabízí mě místo v úboku. No a tak pan ředitel slevil z toho, že to teda nebyla hlava Lenina, ale byla to hlava Zdeňka Nejedlého. No taková krásně rozčepeřená hlava, to se kreslilo. No a ta hlava tam byla od 78. roku až do roku 90. To je na té chodbě. No. Bylo tam jenom ZN a byly tam nějaké letopočty a jeden z nich byl, myslím, 78. No. A zvláštní je, že si na to studenti vzpomínají, na tu hlavu tedy, že teda to byla velice dobrá kresba. No, to bylo udělané diaprojektorem, samozřejmě promítnutý na velkou stěnu a na tý jsem to prostě rovnou načmáral úhlem. Takže to byly ty nároky, které začaly být a taky byl nárok ten, že tedy budu kádrovou rezervou na místo ředitele školy. Tomu jsem samozřejmě nesplňoval určité předpoklady, což se divili. Účetní se divila, nebo hospodářka ve škole, že nejsem ani v SSM, ani ve straně. No, to je kvalifikační předpoklad. No a naopak jsem tam měl ještě ten problém při nástupu. Jsem měl nástupní plat 1750 korun. A já jsem se divil, říkám, když mám 2 roky praxe, tak bych měl mít už 1950. A mně bylo řečeno, že to nebyla praxe ve školství. Nýbrž jsem dělal sklo, že jo. Takže na to nemám nárok. No tak jsem vytáhl červený diplom, ale za červený diplom nám slibovali 200 příplatek. Tak jsem si teda vydobil těch 1950 přeci jenom. No ale bylo mi řečeno, že toho chci moc, takže společnost ode mě toho také bude chtít moc. No ty 2 roky jsem měl poměrně dost práce, protože byly i takový tematický úkoly. Taky si vzpomínám, že v roku 77 byl rok ženy vyhlášený UNESCOM. Bylo tam jakýsi téma, byly tam podtémata a mimo jiné také žena bojující za světový mír. No a já jsem udělal takovou plastiku, abstraktní samozřejmě, v tom skle to prostě jinak nešlo, to až dneska to umějí některý lidi, ale to sklo má tak silný výraz, že nebylo možné tam nějaký realistický motivy dělat. No a bylo jaksi bylo povoleno, respektive bylo zákonité, že tedy ta technika, technologie zpracování toho skla přinášela teda abstraktní motivy. A já jsem tedy udělal takýsi průdik jakýchsi 2 kubusů nebo krychlí s jakými si tedy hranami a špičkami, které jsou transformovány do tvarů oblích. Když jsem to přinesl před tu ministerskou komisi, tak mi řekli, a kde tam je ta ženská v tom? A já říkám, no, vybral jsem si téma žena bojující za světový mír, podívejte se. Tady v té části jsou hrany a špičky těch krychlí, což si člověk asociuje se zbraněmi a s jaksi nebezpečnými pocity, že se o to může říznout, píchnout a tak dále. To jsou ty zbraně a ty jsou transformovány do těch oblin, do těch organických tvarů, s kterými má ten člověk jaksi ty nejhezčí vzpomínky už na prso kojící mámy a potom později taky na prsa. A oni se chlapi smáli. A říkají, no jo, tak prosím tě, tak tady aspoň napiš 1977, rok ženy. Tak jsem vytáhl takovou tu masnou propisku, fixy tenkrát ještě nebyly, ty vodě odolný, tak jsem tam napsal rok ženy. Oni byli spokojeni, dostal jsem zase peníze na 3 měsíce živobytí, no šel jsem ven, smáznul jsem to a tu plastiku jsem potom, myslím, že mě ji potom maminka přivezla do Japonska, ale to nebudu předbíhat. Takže je v Japonsku, v muzeu. No, takže výuka v Kamenicko-Šenovské škole. Byl jsem tedy vedoucím brusičského oddělení.
vedl jsem tedy studenty k tvořivosti v návrhovém kreslení. K tomu jsem se jim samozřejmě snažil tu tvořivost nějakým způsobem rozvíjet, přinášel a ukazoval věci, které můžou být inspirativní z přírody, plody a ovoce, květy a něco všechno. Ale taky jsme zpracovávali třeba i figurativní motivy, kdy si přinesli žáci fotografie sportovců a teď jsme obkreslovali na pauzák kontury a stylizovali jsme to brusem. Určité poháry sportovní jsme dělali. No prostě snažil jsem se vedle toho zpracování optického skla na ty objekty taky i takový nějaký nový výraz i v této. No a ono to bylo v podstatě realistické umění a bylo to kvitováno samozřejmě. No a mý studenti, myslím, že je to i poznamenalo, můžu říct, že teda mezi těmi slavný absolventy patří třeba Dagmar Schubertová, která vystudovala akademii sochařka, Alena Matějková, respektive Alena Matějka, sklářská výtvarnice, Ivana Mašitová, Evženie Benešová, Lindner, Pavel Mrkus, Pepík Marek. No, to jsou lidi, který jsem teda buď učil přímo, anebo jsem je připravoval na zkoušky na Vysokou školu uměleckou průmyslovou, ale i ti, kteří se tam nedostali, jako Jan Beránek tady z Liberce, který spolupracoval s Ivo Rosypalem, nebo Jiří Jelínek v Novém Boru, který v Polevsku, který spolupracoval s Janem Fischerem, ale i jiní, kteří pracují samostatně, Bohuš Tománek, vyučující potom na sklářské průmyslovce v Boru, ale především Vlastimil Janáček, které tedy ta znalost toho broušení skla, nebo schopnost broušení skla, s tou motivací a rozvíjenou tvořivostí, jak se jim to v životě pomohlo. Jo, Petr Stacho, můj asi nejvíce slavný dnes, můj absolvent, který mě následuje a učí dnes tedy na té sklářské škole v Kamenickém Šenově. No tak, když už jsem tedy věděl, že už v Kamenickém Šenově zůstanu, no když jsem to věděl, v 79. mě smrtelně onemocnil otec, bylo mu 53, ještě neměl ani 53 let, kdy nám oznámili teda rodině, že bude žít 6 nebo 8 neděl. V té době mě má manželka slovenská, ačkoliv jsme byli v rozvodovém řízení, emigrovala. Takže jsem přišel o pas a ačkoliv jsem na radu Pavla Hlavy měl část prostředků, které jsem vydělával z prodeje svých plastik v zahraničí, v živnobance deponovanou na cesty, no tak mi to bylo potom k ničemu, když jsem neměl pas. No, když státní bezpečnost přišla a ptali se, kde máte ženu, já říkám, no když jste tady, tak to asi víte. Oni říkají, no vy si ještě z toho děláte legraci, já říkám, no nedělám, ale žijeme odloučeně, ona v Bratislavě a v Kamenickém Šenově. A proč byste nejel s ní? Protože já jsem ten zájezd lodí z Bratislavy do Vídně si koupil i pro sebe. No, já jsem nejel z toho důvodu, že jsem poslední chvíle trávil s mým otcem. No tak mi vyhrkli slzy do očí a neřekl jsem jim to. A oni se zeptali, jestli můžou vidět můj pas. No tak jsem jim ho dal a já ho pak neviděl asi 2 roky. Až jsem se oženil znovu, když se mi narodilo děcko, tak ejhle při nějaké výstavě v Mnichově mě bylo nabídnuto, jestli se tam nechci podívat. Já říkám, já nemám pas. A bylo mi řečeno z Arcentra, ne, že ten pas tam mám. Že už teda můžu odjet. No, ale zase jsem nemohl být potom kádrovou rezervou, když jsem měl emigrovanou manželku. Ale vždycky jsem si tak nějak
svojí pusou, jak si připravil svoji budoucnost více a více nejistou. Co se taky nestalo? V 81. roku jsem dostal od pana ředitele úkol, abych navrhl, zrealizoval dar pro prezidenta republiky Gustava Husáka. A že tam musí být, že to bude jako hraniční kámen, že tam musí být státní znak a že tam musí být první věta z ústavy Československé socialistické republiky. Československá socialistická republika je suverénním státem dvou rovnoprávných národů, Čechů a Slováků. No, dostal jsem veškeré podmínky k tomu, abych tu plastiku zrealizoval. Byla udělána kovová forma a to. A nakonec jsem to stejně udělal z toho optického skla, které se vyrábělo v Kamenickém Šenově. A sice to se vyrábělo pro průzory do tanků nebo pro periskopy. Byly to takové jako cihly podlouhlý, z kterých se to brousilo, tyto optické části pro ten zbrojní průmysl. No a já jsem ty cihly tři seřadil za sebou a v těch různých plochách na povrchu jsem tedy dělal rytinu. Učitel, který tam učil, Bohumil Čabla, ten mě tam udělal to písmo. Pan učitel Hubert, nebo soudruh učitel Hubert, který tam učil rytí, ten mě pomohl udělat tu hvězdu, aby byla pěkně pravidelná a nějaký ty detaily, ty drápy a tak u toho lva, co bylo jako velice náročné pro přesnost, ještě v tom, že ta hmota byla nesmírně veliká a těžká, takže jak se to přiložilo k tomu stroji a k tomu ryteckému kolečku, tak se to rozdrnčelo, tak on si to uměl dobře připravit, on mi to teda dodělal. No a tamhle učitel v dílnách, zase Standa Klemešte, mě to vyleštil. No a teď se to předávalo soudruhům z krajského výboru strany, že jako dar prezidentu, a teď mě strčili jakýsi papír. A já říkám, cože to je smlouva o dílo, já myslím, že to dělám zadarmo. A pan ředitel hospodka říkal, ty by si taky za všem viděl peníze, to je daleko důležitější, to je přihláška, tvá přihláška do komunistické strany. Já říkám, no tak to jsme se ale nedomluvili. A oni se divili, jak to, dít, toto byl tvůj kandidátský úkol, dít ho splnil. No, tak jsem si tam řekl k tomu své samozřejmě, že tedy ta schizofrenie a to farizejství v té politice mě jaksi nesedí a že nejsem ještě přesvědčen. Ačkoliv po smrti mýho táty, který teda byl komunistou a který mě řekl jednou, no myslí si o mě, že jsem trouba, nebo že jsem blbej, že nic nepřinesu, ani hřebík nepřinesu z práce. Víš, já tam mám velkou zodpovědnost za investice a kdybych si odnesl jeden hřebík, tak by o mě řekli, že jsem zloděj. A ono se jednou bude o komunistech říkat, že to tady všechno rozkradli. A tak si myslí, že jsem trouba, že jsem to neudělal. Ale no tak o těchto věcech jsem po jeho smrti samozřejmě přemýšlel jinak, než do jeho smrti. Jo. Když jsme se neustále o něčem hádali. No. Kadrovou rezervou jsem taky přestal být proto, že jsem údajně se bavil s příslušníkem nepřátelského státu o kádrové politice školy. Prostě a dobře, můj přítel ještě ze 77. roku z Německa, který učil Willy Pistor, který dělal taky broušené sklo a učil to na škole v Hadamaru, tak z toho jsem tedy, když už jsem potom mohl, tak jsem ho navštívil v Hadamaru ve škole a on navštěvoval nás, ovšem rozdíl byl v tom, že on nás navštěvoval ze studenty. Já ho navštívil sám, ale moc jsem si přál, aby jsme tam taky mohli ze studenty jezdit. No a když už v roce, kdy už tedy i pan ředitel ohlašoval svůj odchod, ale neměl pořád ještě svého nástupce, který nechtěl vstoupit do komunistické strany, nás navštívil Willy Pistor ze studenty na jaře a říká,
tak tady ta úroveň se tak rychle mění, tak rychle stoupá. Já jsem na podzim ještě přivedu další studenty a hospodka říká, no to já už nebudu ředitelem. A Vili se zeptal, a kdo tady bude ředitelem? A on takhle po mně šál a říká, no tady Vladimír, ale musí stoupit do strany. Já jsem to vynechal z paměti, ovšem co se nestalo. Pan ředitel byl pak už odvolán, pak tam byl zástupce ředitele Vítězslav Dědek jmenován nebo pověřen řízením školy, ovšem to byl matikář, to nebyl výtvarník. No a on nám to taky jaksi dával najevo nám výtvarníkům, já když jsem si stěžoval, proč pan Vícha z Mnichova skupuje celou vzorkovnu za opravdu za hubičku, za hrozně nízký ceny a my to nemáme ani sfotografovaný a jak to teda budeme ukazovat dalším generacím, jak máme učit studenty, když tady nebudeme mít ty příklady. No tak jsem šel za tím ředitelem nebo člověkem pověřeným řízením školy a on mě říkal, no vy tomu rozumíte, já tomu nerozumím. No říkám, tak víš co, prosím tě, aspoň teda mě dej ten mandát, že si budu rozhodovat o svém skle, to znamená o broušeném skle, a ti ostatní o rytém skle, o malovaném skle. A že já rozhodnu, co se bude prodávat. A tak jsem panu Víchovi řekl, ano, pane Vícha, jednu věc si vyberte, ovšem ne z éry René Roubíčka, nebo Lipského, nebo Olivy, ale vyberte si z éry Wernera nebo Kleina. A vyberte si jednu věc. No on se na mě zlobil. U mě neměl rád, i ostatní mu chodili vstříc. No a mi to potom oplatilo. Když tedy v 85. roku shodou okolností můj nejlepší přítel a kolega ze střední školy, ale i z vysoké školy, Dalibor Tichý, byl velice těžce nemocen, roztroušenou sklerózu. A když už se nemohl hýbat, já ho v Praze navštěvoval. A on, jelikož se mu nepodařilo odejít ze světa požitím prášku, ani výskokem z okna z psychiatrické léčebny, tak mě potom, když už byl nehybný, žádal, abych mu přinesl kuchyňský nůž. Tak jsem mu to odmítl. Nicméně v létě o prázdninách roku 85 jsem dostal telegram, že Dalibor zemřel a že má pohřeb. V pondělí, někdy v červenci to bylo. A zároveň jsem dostal z krajského národního výboru, který byl zřizovatelem školy sklářské, dopis, že se mám ohlásit na OVKSČ v České Lípě. Tak to bude se další nějaký průser nebo co. No já jsem jel autem, Česká Lípa, na cestě z Kamenického Šenova. Oblíkl jsem se na pohřeb a teď mě tam říkají, je, soudruhu, ty už to víš, ty ses na to hezky oblík. Já jsem se oblík na pohřeb. Slušně tedy. No a teď začali ze široka, že tedy v Sovětském svazu je glásnost spolu teda s nástupem Gorbačova a že teda u nás budou také změny a že oni už nepreferují žádný politický kariérista a že zrovna jeden z nich připadá v úvahu jako na vedení sklářské školy v Kamenickém Šenově. Ale oni, že by teda preferovali výtvarníka, respektive odborníka. A že mě znají a že teda už se vyjasnila i ta situace, kdy jsem teda měl mluvit o té kádrové politice s příslušníkem nepřátelského státu. A že se vyjasnilo, že to vlastně řekl pan ředitel a ne já. Já jsem si pak rozpomněl, že tam je provázel nějaký pan Veselka, nebo soudruh Veselka. A já jsem myslel, že to je tlumočník. A jelikož nějak jsem si nevystačil s angličtinou, tak jsem myslel, aby to on přeložil do němčiny. A mu říkal, že ne, že nepřekládá. Říkám, proč tam teda je? No pak mě to došlo, proč tam byl.
On je hlídal, ale víceméně i vysvětlil celou situaci. A to mě bylo oznámeno, že tedy vše se změnilo, že škola potřebuje vedení a že když už jsem teda přečkal všechny ty útrapy dosavadní, takže bych si měl naplnit teda i ten sen, že bych teda mohl na základě svých zkušeností, co by student, co by učitel, kolega, jak si realizovat představy o té správné sklářské škole. Což jsem teda podepsal a udělal. No nicméně zjistil jsem při první, no tak první, co jsem udělal, že jsem zrušil černou komoru. Tam si vyučovala fotografie. A z té jsem udělal zborovnu. A sice, abych učitele nemusel obcházet po kabinetech a tam jako můj předchůdce každému to podávat jiným způsobem, ale podat to jenom jednou v jedné místnosti, tak jsem jim udělal zborovnu se stolem, s místy označenými, kde jsem jim teda nechával i písemnosti, časopisy, ale taky úkoly. No, co se jim nelíbilo teda, že jak si museli poslouchat svého studenta, který jim navíc ještě kontroloval a zakázal tedy alkohol na pracovišti. To byl můj největší prohřešek. No ale taky jsem zjistil, že se dá škola řídit velice formálně, když vám přijde, nebo než jsem řediteloval, tak přišla kontrola od hasičů z okresního výboru, nějakého hasičského, a zjistili závady na přetížené půdě, kde byl sklad suroviny, skla na broušení, to byly těžké tvary, silnostěné, a že dostal pan ředitel za úkol to odstranit a oni mě předložili protokol, že to teda bylo odstraněno a já jsem se bránil tím, že to teda napsal můj předchůdce a ne já. A říkal, no ale vy jste ředitel, vy tady za to ručíte. Tak jsem dostal pokutu. Myslel jsem si, že mě ji teda nějakým způsobem KNV refunduje. Tak jsem to oznámil svýmu nadřízenému a on mě řekl, ne, ne, jsi ředitel, za všechno ručíš ty. Říkal, no já nemám vůbec žádný právní vzdělání, právní povědomí. No tak jsem byl poslán na školení, tamhle na zámek Štiřín, co bylo školení pod ministerstvem školství pro manažery ve školství, tenkrát to byl vedoucí pracovníky ve školství. A tam vedle školského zákona a vedle teda nějakých těch zákonů samozřejmě bylo taky cenná psychologie, kdy tam byly takové jako scénky jsme předváděli, jak bychom měli nebo jak bychom sami řešili nějakou krizovou situaci. A potom nám to psycholog jaksi vysvětloval, jak by to řešil on. No bylo to zajímavé. Takže mě i to vedení školy docela bavilo. Ačkoliv se mi zvýšil krevní tlak a na svoji výtvarnou práci jsem měl čas pouze po večerech, po nocích a o víkendech. No, nicméně jsem se stále ještě zúčastňoval výstav, především v zahraničí. A svoji vlastní výstavu, první svoji vlastní výstavu jsem si udělal až v roku 90. No ale tomu předcházely teda určité ještě události. A mezi jinými taky ta událost, když jsem mluvil o tom, že jsem se nedostal v 78. do Japonska, tak jsem panu Koji Fujitovi napsal osobní dopis, že jsem nedostal povolení a příslib divizový, ale že jsem dostal velký sen se do Japonska podívat. A už jsem byl krůčkem tedy ke vstupu do Japonska v roku 86, kdy teda v prvním roce mého ředitelování jsme uspořádali výstavu žákovských prací s mírovou tematikou památníku národního utrpení v Terezíně. Byl jsem za to samozřejmě chválen. Méně za to, že jsem neměl učitele českého, ruského a anglického jazyka.
co se tak sešlo v té době, protože pan profesor, ten, jak jsem o něm říkal, jako prvorepublikový a poctivý, nenechal odmaturovat jednu studentku z ruského jazyka a jeden kolega, výtvarník, mu řekl, podívej se, tato studentka proslaví školu víc než ty. Jeho se to dotklo a přišel za mnou a říká, řediteli, jsem v důchodovém věku, končím. Tady s těmito pány já už nechci mít nic společného. No, byl jsem postaven před situaci, že teda musím obsadit vyučujícího ruského, českého a anglického jazyka, tak jsem si žádal jednoho učitele z devítiletky a ten mě to rozmlouval, že to neprojde jaksi po stránce kádrové, politické, že on není tím vhodným vyučujícím. No tak jsem si zašel za jeho nadřízeným ředitelem a říkám, máte spolu problémy jako dva jediný chlapi tady na pracovišti, na škole mezi samými ženami, nebo co? On říkal, ne, si ho vem, to víš, že jo, tak to bude pro něj zajímavější. No jo, jenomže dopis, kterým jsem mu oznamoval, že je přijat, mě přinesli zase příslušníci STB a ptali se, jaký mám k němu vztah, k tomu panu Horvátovi. Já říkal, no bude u nás učit. On říkal, no to ten pravej. On totiž zůstal v zahraničí. Říkal, tak to je malér, že? Tak nemám zase vyučujícího. Tak jsem si tenkrát vzpomněl, že jeden můj spolužák měl otce, který učil na gymnáziu v České Kamenici, pokud tam ještě bylo to gymnázium, a že by to mohlo odučit, tak jsem ho oslovil. On byl nesmírně rád, ale v den zahájení té výstavy, což byl nějaký první den v září toho roku 86, mě s pláčem v telefonu oznamoval, že on učit už nemůže, že mu lékař oznámil to, co mu neuznámil dříve, že on už pracovat nesmí, protože má rakovinu. No a já jsem na té vernisáži byl tedy chválen za tu výstavu spořádanou, ale řekl jsem, že nemám vyučujícího. A že tak přeci někoho říkám, no všichni už mají úvazky. Jediný, kdo je Jarda Kopic. No to jméno tady ani nevyslovuji. Ten byl za svůj postoj k okupaci vyloučen ze strany a vyhozen z místa zástupce ředitele gymnázia v České Lípě. On se potom angažoval všelijak jinak, ale angažovali jsme se i spolu, že jsme založili filmový klub v Kamenickém Šenově. Když už jsem věděl, že tam budu teda navždy, tak jsem si říkal, tak musím aspoň žít tak, jak podle svých představ, tak nejenom, že jsem teda uklízel kolem baráku, ale i náměstí ze studenty a tak dále. Ale taky ten filmový klub a filmy, které jsem kdysi teda viděl v Praze, jsem chtěl taky vidět a taky jsem chtěl, aby to viděli studenti. Tak mě na té vernisáži v tom Terezíně bylo řečeno, toto jméno vůbec tady nevyslovuj. A druhý den, já byl opravdu nešťastný z toho, já jsem říkal, no mě nic jiného nezbyde, než ho tedy externě zaměstnat. A druhý den mě bylo řečeno, no tak dobře, tak si ho tam vem, ale při prvním průšvihu, který ti udělá, letíte oba. No tak jsem se snažil teda ty průšvihy nedělat. Snažil jsem se dělat školu pořádně, vést ji pořádně. S tou zkušeností studenta a kolegy, s tím, čeho jsem si u kolegů vážil, svých podřízených vážil, ale co jsem taky znal za její slabiny, třeba jsem tam měl i nekvalifikovaného učitele technologie skla, velice důležitého předmětu. A ten si to vynahrazoval tím, že tady učil, co bylo potřeba, no tak chemii, ale té chemie už tam nebylo tolik potom, když se změnily osnovy školy, když škola byla uměleckou školou. Učil branou výchovu, učil fotografii skla, ale především byl předsedou ROH, že jo. A já jsem, když jsem tedy rozdával odměny, no tak on to musel podepisovat, že jo, schvalovat. A on mě přinesl seznam funkcí, který má on a seznam funkcí jeho kamarádů. No ale já jsem mu oznámil a oznámil jsem to samozřejmě všem,
že odměny dávám za práci, ale ne za funkce. No, nicméně na té výstavě v Terezíně byli Japonci z firmy Nishietsu s paní Věrou Čihákovou Noshiro. A bylo mi nabídnuto, že jestli bychom tuto výstavu nepřenesli do Japonska. No tak jsem oslovil absolventy a bývalý učitele a vybíral exponáty, které jsem na vlastní náklady nechal fotit a připravoval přes Art Centrum výstavu v Japonsku. Jenomže přišla paní Čiháková a říká, pane ředitele, nejste vy blázen? Vy děláte jednu výstavu v Japonsku dvakrát, nebo vy děláte s námi a ještě jinou mimo. Já říkám, já žádnou mimo nedělám. No a znáte pana Síce a znáte pana Víchu? A říkám, no pana Víchu znám, ten sem jezdí, ten tady nakupuje, ten tady platí výtvarníky za nepříliš zdařilá díla, ale dobře je platí. Rád si s nima povídá, on to byl Čech, že jo, emigrant. No, toho znám. No ten vám uspořádal výstavu, teď mi ukázala fotky, říkal mu, no, to jsou předměty, výrobky, které on tady nakoupil, na stěnách zvětšený fotografie z katalogu školy, název školy nejstarší sklářská škola na světě. No a mě řekla, no je nám líto, my jsme do toho už vložili prostředky, ale pro nás už tato výstava nemá význam. Takže, ačkoliv jsem měl naplánovanou cestu transsibirskou magistrálou vlakem a potom z Nachodky, do Vladivostoku tedy, že jo, a potom z Nachodky do Jokohamy parníkem, no lodí, že jo. A těšil jsem se teda, že se podívám do Japonska. No nikam jsem se nepodíval. Ale dlužno říci, že to byla víceméně sabotáž toho pana Víchy s mými učiteli, kteří to udělali za mými zády. Já jsem o té výstavě opravdu nevěděl. No v 88. roku, když bylo sympózium, vždycky každý 3 roky v Novém Boru, od roku 82 byla výborná akce, která jaksi nahrazovala ten náš handicap, že my jsme nemohli ven, tak výtvarníci ze zahraničí jezdili sem. Takže to byl opravdu svátek skla, tato sympozia. A v 85. jsem byl účastníkem toho sympozia, ale stal jsem se taky, ačkoliv bych to předpokládal, ředitelem školy, takže tenkrát to bylo takový, že jsem jednou nohou byl na tom sympóziu, druhou nohou tedy ve škole. Měl jsem přísný zákaz do školy někoho pouštět, že jo, ze západu. Tak v 88. jsem žádal, aby škola byla zahrnutá do určitého prohlídkového okruhu, což se bohužel nestalo. No a teď v Novém Boru jsem potkal pana docenta Jirku Harcubu se svými studenty americkými. A to byli 2 Američani, 1 Japonka. A ohlásili mě, že přijdou do školy se podívat. A doprovázel je můj spolužák František Janák, který v té době pracoval na Huboku. Velice schopný v angličtině. A on všechno překládal. A já jsem se obával, aby je teda ze školy nikdo nevyhodil, tak jsem tedy jel rychle zpět do školy a přijal jsem je ve škole a vysvětluju jim, že pro kontakt s cizinci ze západu existují určitá pravidla, které jsem teď porušil a že to je tedy asi poslední den mého ředitelování. Takže jsem i tu flašku teda otevřel, aby jsme to tedy zapili. A ten Franta jim všechno překládal. A oni říkají, prosím tě, taková škola na takový úrovni, ta by mohla
vystavovat v Americe a ne se bát, že tedy vás někdo tady z Ameriky navštěvuje. A mě napadlo, než to, že jsem vzal telefon, zavolal jsem svému nadřízenému a říkám, inspektore, mám tady před dveřmi profesora z Calpoly University, Kalifornská univerzita, Polytechnická univerzita San Luis Obispo, a chtěl by nám udělat výstavu. A on říkal, a ty bys to byl schopný? Já říkám, no samozřejmě, když jsem připravoval tu výstavu v Japonsku s Art Centrem, která se pak neuskutečnila. Říkal, no jo, tak ale znáš přeci pravidla. Já říkám, no jo, no tak co mám dělat? On říká, no napiš všechny údaje o nich a já to předám na útvar zvláštních úkolů. No tak klukům jsem to řekl, ty vzali pasy, obsali tam 6 pasů, já jsem to nafaxoval svýmu nadřízenému a ten zařídil tedy to, že tam ta návštěva je a že budeme dělat výstavu. Takže od podzima roku 88 jsem připravoval, oslovil jsem absolventy, bývalý učitele, připomínám Kopeckýho, Roubíčka, ale i ty mý už spolužáky a mý studenty. Na vlastní náklady jsem nechal fotografovat exponáty. S tím tedy, že na Vánoce roku 89 proběhne výstava v Americe. No jenomže, jak si události předběhly tyto mý plány, ale i díky té přípravě té výstavy v Americe, ale díky taky tomu, že v určitých sporech, které se řešily, třeba i to, že pan učitel přišel ráno opilý do školy a děti si stěžovali. No a takže jsem byl prostě na straně těch studentů, tak bylo na snadě, že v těchto krizových situacích budu zase na straně těch učitelů. Samozřejmě emoce s mrtvým Martinem Šmídem udělali své a 19. listopadu, pondělí, jsem měl celou školu před školou s tím tedy, že budou stávkou, že se nebudou učit. Jenomže já měl vyjednanou schůzku v tiskárně v Severografii a v Děčíně, kde jsem připravoval katalog školy na výstavu v Americe. Studentům jsem to oznámil a říkám, vraťte se do budovy, za hodinu jsem zpět, nebo za 2 hodiny jsem zpět a budeme debatovat o situaci v Praze a nebudete se učit. No a té Severografii jsem jel na korekturu, teda ten nějaký katalog a tam bylo teda, že vychováváme všestranně rozvinutého studenta v duchu socialistické výchovy a ten tiskař tam řekl, tak takovýto kraviny už tisknout nebudeme, podívejte se, co se děje v Praze. A já říkám, nevadí, vyškrt jsem to, napsal jsem tam při straně rozvinutého moderního člověka, že jo. A teď to teď na zpáteční cestě o tom přemýšlím a říkám, no tak teda, to je vážný. To jako si dovolili moc ty tiskaři, no a teď to říkám těm studentům, bylo mi jasný, byl jsem si jasný v mých postojích. Ovšem byli jsme zavoláni na krajský výbor, krajský národní výbor, všichni ředitelé, že? A teď kolegové, že pojedeš autem, kolega z toho, že jo, z Nového Boru a to. Hezké lípě, ano, já ti dosvědčím, že jsme píchli, že jsme tam nemohli dojet. A říkám, a proč? No oni nás tam budou nutit něco podepsat, jako antichartu nebo co. Tak já to nepodepíšu. No ty si můžeš vyskakovat, ty se uživíš, ty seš výtvarník, ale co my a tak. No nicméně jsem si tam vzal slovo na té poradě a říkám, teď bych radši byl se svými studenty
Protože i včera přišli studenti spolu s hercem Alfredem Strejčkem a mluvili jsme o tom, co se v Praze děje, ale také přišli estébáci a vyhrožovali mě teda, že mě zatknou, že jsem někde nenahlásil nějaký pohyb cizích státních příslušníků v budově. No, a můj nadřízený inspektor Jeřábek říká, drž se, hochu, drž se, seš dobrý. No, ovšem na jakýmsi fóru, ne jakýmsi, to byly ty občanský fóra, že jo, ty, na náměstí se mluvilo o tom, že ředitel školy pozval estébáky na studenty a na to. No, naštěstí jsem tam byl a naštěstí tam byli ti studenti, který se toho setkání, no tak se mě tam zastali. No ale jaký bylo rozčarování, když mě potom volal bratr z Jablonce a říkal, no ty jsi teda dobrý, ty zveš estébáky. Tam prostě jeden herec, můžu ho jmenovat, Michal Pavlata, měl takovouto informaci, že bych snad pozval já ty estébáky. Oni byli v Novém Boru. A tam je nepustili. Ano, a tak přijeli k nám a estébáci je následovali. A když už jsem je měl ve škole, tak mě vyhrožovali. No nicméně nezatkli mě. No a pan inspektor Jeřábek, když občanský fórum zákonem tedy odvolalo všechny ředitele jmenovaný komunisty, mě přemlouval, že musím do konkurzu na místo ředitele školy znovu v 90. roku. No, tak jsem ho poslech. Ovšem mezi tím se zrealizovala výstava v Kalifornii, kam jsem odjel na vlastní náklady. V hospodě se mluvilo o tom, že mi to platí KSČ. Cestu tam. No já jsem si tam udělal prezentaci a takový workshop, takže jsem dostal nějaký peníze, nainstaloval jsem tam výstavu. No a za ty peníze jsem si prostě cestoval západní pobřeží do Seattlu, která byla jaksi mekou sklářského umění a toho hnutí, movementu sklářského, které pod názvem Foukej sklo začali Američani právě v těch 70. letech. A na základě toho vznikla myšlenka taky toho sympózia v 80. letech, abychom tedy jaksi dokázali, že tou doménou toho skla moderního je Československo a ne tedy Amerika. No nicméně tam jsem poznal Dale Chihuliho, Davida Hatchhausena. No a především jsem se podíval také do školy Pilčak, tam mě bylo nabídnuto, že bych tam mohl učit. No, takže jsem věděl, že po těch změnách se mi naskýtá nová šance učit zahraničí, což jsem dříve vůbec nepomyslel. A s tím teda, že se můžu kdykoliv vrátit. Jo. No, jenomže konkurzu na místo ředitele, který jsme uskutečnili den před mým odletem, jsem neuspěl. A dokonce inspektor, který mě přemlouval, abych do toho konkurzu šel, že žádný dosavadní ředitel tolik neudělal pro propagaci školy, ale taky pro zefektivnění toho procesu výchovně vzdělávacího, takže bych teda měl pokračovat jako ředitel, tak dokonce ani on mě nezvolil. To už zřejmě si hojil nějaké své pozice. No já jsem tedy odjel do té Ameriky a tam se mě zeptali, jak tedy dopadl konkurs. No tak jsem řekl, že učitelé a studenti si zvolili jiného ředitele. Že můžeš to zopakovat? Cože? To u vás je ten liberalismus daleko dál než v Americe. My si tady nevolíme své šéfy a vůbec ne studenti, aby si volili svého ředitele.
No, mimo jiné taky tam byl novinář, zeptal se mě, jaký mám zkušenosti s policejním státem. No tak jsem jim řekl teda, že jsem byl tak hrozně překvapen při té osobní prohlídce na letišti v Los Angeles, že jsem se s tím v životě nesetkal, že jsem měl strach. No tak se tomu smáli, protože samozřejmě očekávali něco jiného. No. Takže jsem jaksi dostal další motivaci, že po těch změnách bych snad mohl i učit v zahraničí. A v roku 90 se ozval Pavel Hlava a ptal se mě, jestli si vzpomínám na Kohei Fujitu. Říkám, samozřejmě, že ano. On říká, no, že to ví, že jsem mu psal i osobní dopis a že má v záměru založit školu v japonské Toyamě a že by tam chtěl pozvat na horké techniky, to znamená foukání, odlévání skla, americké výtvarníky a na studené techniky, broušení, rytí, pískování, malování skla, české výtvarníky. A že se tedy ptal Pavla Hlavy, jestli by mě Pavel doporučil. No a Pavel mě doporučil. No jenomže ty, jak bych to řekl, ty oficiality, to vybavování trvalo hrozně dlouho. A já jsem měl vyjednáno ve škole, že 1. dubna roku 91 si vezmu neplacené dvouleté volno jako zaměstnanec školy a že odjedu do Japonska. No tak ředitel školy nebyl příliš nadšen, protože říká, no aspoň maturitu, kdyby si s nima dodělal. A jak říkám, ty formality se tak protahovaly. My jsme byli v kontaktu telefonickém nebo faxem a když jsem měl odeslat fotografie fyzicky poštou a pošta tam tenkrát trvala 8 až 10 dní, tak se mi to vrátilo s tím, že ta adresa neexistuje. No jo, samozřejmě, protože ta budova se teprve stavěla, to bylo staveniště, ta adresa opravdu neexistovala, tak jsem to musel adresovat a posílat potom ty své fotografie na radnici města Toyama. Jenomže, jak to je Japoncům vlastní, potom tedy chtěli totéž fotky a od mé rodiny, protože jsem tam šel s podmínkou, že tam budu teda s celou rodinou. A Pavel Hlava vyjednal velice dobrou podmínku, že každý český výtvarník tam půjde jedině za podmínky, že tam bude mít možnost realizovat svoje díla. No tak když ještě maturitu 91 jsem tedy absolvoval se svými studenty, tak mý kolegové, asi ne příliš střízliví, mě dokonce před studenty řekli, co to na nás machruješ, do žádného Japonska nejedeš, tvrdneš tady, že odic měl být už v Japonsku. No, tak já jsem si myslel své a když jsem potom 26. června odlítal do Japonska a nevím proč, ale prostě ráno jsem nemohl pohnout hlavou, jsem měl problémy s páteří. A šel jsem k doktorce pro injekci, tak ona mě řekla, no, musíš si nechat dát ještě jednu injekci na letišti. To už jsem nestihl a s celou rodinou jsme tedy letěli napřed do Kodaně a potom z Kodaně nehnutě jsem koukal do stropu, nemohl jsem pohnout hlavou a řekl jsem si, no, tak aspoň vám dokážu, že jsem nelhal. Že opravdu do toho Japonska jedu, byť tam jedu možná třeba i umřít. Vzpomněl jsem si na Dalibora, jak se nemohl hýbat při té roztroušené skleróze. No, přiletěli jsme do Tokia, čekali mě tam ze školy, udělali mě program, šel jsem do firmy Meiwa se představit. Meiwa to byl vývozce českého skla do Japonska.
tam mě vyslýchali, co tam budu učit. A já samozřejmě ze své ješitnosti jsem tam předváděl svá díla, že tam budu předvádět, že tam budu tedy především rozvíjet tvořivost a originalitu a že v žádném případě techniky českého skla nebo výraz českého skla tam nebudu jaksi rozšiřovat, což byli nesmírně spokojeni. Pak mi došlo, že jsem z toho mohl něco vytěžit. No nicméně ředitel Meivy, pan Yamaguchi, se stal mým přítelem. No, přijeli jsme do Toyamy. Jo, a ještě teda bylo to v deštivé sezóně a strávili jsme tedy jednu noc v Tokiu. A když jsem vystoupil tady venku a nemohl jsem se nadechnout a pohnout hlavou, řekl, tady nemůžu žít. Nicméně přišli jsme teda už poledne do hotelu a já jsem si jenom lehnul. Rodina mě nechtěla rušit a nevěděli, jak mají zapnout aircon a odešli na procházku do Tokia. Já jsem se probudil až druhý den v 10 hodin nebo někdy dopoledne, spocený, tak jako celá rodina, ale já jsem hejbal hlavou. No takže to ze mě všechno opadlo a když jsme potom přijeli do Toyamy, která byla u moře, tam byl krásný svěží vzduch, větrno, blízkosti 3000 hory. Ovšem ty hory, ty jsem si našel na mapě, když jsem dostal tu nabídku, tak první, co bylo, že jsem se podíval na mapu, kde tato jáma leží a když jsem se dal, že to je na pobřeží u těch 3000 hor, tak jsem byl rozhodnutý, že tam půjdu. Ačkoliv jsem si nevěřil v angličtině. Oni požadovali angličtinu, ku podivu ne japonštinu. A má žena mě tenkrát podpořila a řekla, podívej se. Ty umíš dělat rukama a především tam budeš předvádět, co umíš. A ti Japonci budou koukat na to, co umíš, a ne, jak mluvíš anglicky. No je teda fakt, že jsem si tu angličtinu teda v tom zbývajícím čase velice rychle doplňoval. Shodou okolností mě učil Jarda Polenecký, kterýho jsem přijímal později jako vyučujícího ruštiny a angličtiny, který ovšem shledal, že jeho kolega, který učil dějiny umění a moderní umění u něj končil impresionismem, se mi nabídl, že by to rád učil, především to moderní umění, tak jsem mu to dal. No a to vlastně se stalo prvním krokem k jeho dalšímu vzdělávání a kurátorství. No, nicméně musím říct, že 19. listopadem roku 89 skončil suchý zákon ve škole. No a ti, co si první, co byli nejvíc aktivní, ti si dali placku OF a kandidovali taky na místo ředitele. No budiš. Ale mně se splnil sen, že jsem se dostal do Japonska. Jenomže to nebylo tak snadné. Všechny dosavadní izmy, které jsem se naučil, mě byly k ničemu. I ta angličtina nakonec, protože studenti se styděli mluvit anglicky. Znali všichni gramatiku daleko lépe než já. Ale promluvit to byla hrůza. Oni měli z toho děs a hrůzu. A ti, kteří studovali třeba v Americe, no tak ti byli zase daleko lepší v té angličtině než já. Takže opravdu nezbývalo, než tedy všechno předvádět rukama. Ale nakonec já jsem si myslel, že tam nejdu se učit japonsky. Já jsem vzdoroval výuce, nebo naučit se japonštině, protože jsem měl smlouvu pouze na 2 roky. A musel jsem vybudovat dílnu, musel jsem něco naučit studenty, chtěl jsem udělat svoje sklo. No a až teprve po těch roku a půl, když jsem dostal
nabídku tam býti déle, protože jsem měl své připomínky a představy taky o vzdělávání tam, protože tam během 2 let se měli studenti naučit všechny řemesla. Samozřejmě, že s důrazem na horké techniky na foukání. A shodou okolností tedy ten učitel, který byl vybrán na té horké techniky z Ameriky jménem Ruth King, když při vyplňování smlouvy zjistili, že to je žena, tak tu smlouvu zrušili, protože prvním zahraničním profesorem to nemohla být v té době, 91. rok, žena. Takže se rychle hledal kluk, nebo chlap tedy. Tak to byl potom Jackie Wax. No, jak říkám, ve 2 letech měli dělat veškerá řemesla, měli se naučit veškerý řemesla. Já jsem řekl, že by bylo rozumné, aby další 2 roky pokračovali v jakýmsi postgraduálním studiu se specializací toho řemesla nebo té oblasti, která jim bude vlastní. No tak mě řekli, no to tady ale musíš být, aby si taky shledal výsledky toho svýho návrhu. No takže jsem rodině oznámil, že se teda nebudeme ještě vracet po 2 letech, takže jenom děti jeli udělat nějakou rozdílovou zkoušku. A pokračovalo se další roky. V Japonsku moje děti chodili do japonské školy a bylo víceméně ostudou, když děti mě museli překládat při kontaktu s Japonci ve městě nebo se sousedy. Angličtina by tam byla opravdu k ničemu. Tak jsem se rozhodl, že lépe, než používat špatnou angličtinu, je používat špatnou japonštinu. Dal jsem se do 2 kurzů. Jenomže, ale tajně, to musím říct, že tajně, protože jsem věděl, že pokud já něco požaduji, tak stejné podmínky měl americký kolega a on mě to rovnou řekl, že on to nepotřebuje, že on naproti mně, že trávím spoustu času s rodinou, takže jeho rodina jsou studenti a on je s nimi každý den až do půlnoci. A on se od nich učí japonsky. Což byla pravda. No, jenomže když jsem potom, takže jsem věděl, že se musím na hodinu ztratit, v době, kdy jsem samozřejmě neměl oficiální výuku, ale oficiální výuku jsem měl první rok jeden den a 4 dny pro sebe, nebo 5 dní, včetně soboty pro sebe. Druhý rok, když jsme přijali další studenty, jsem měl oficiální výuku 2 dny a další dny pro sebe. Třetí rok 3 dny, další dny pro sebe. No tak, takhle jsem tam prostě vydržel ty 4 roky. Ale, jak říkám, japonština byla pro mě i jakýsi projev vděku, že mě tedy tam. Já jsem tam prakticky prožil nejhezčí léta mého života. Myslím si, že i má rodina, děti, má manželka. Tenkrát jsme opravdu museli při sobě držet, protože jsme byli všichni v novém prostředí. Navzájem jsme si vyměňovali zkušenosti po večerech, co kde. No a kolikrát došlo i k různým trapasům a o jednom vám povím, kdy mě bylo nabídnuto bydlet v domě v takovém starém japonském stylu. Dřevěný dům to byl. A když jsme se tam byli na něj podívat, jen tak mimochodem žili jsme, nebo bydleli jsme napřed první dny v hotelu, nejlepším hotelu, který tam byl, no a když jsem zjistil, že ho musím platit sám, tak jsme se přestěhovali do levnějšího. Ale když jsem se byl podívat na dům, který teda bychom měli k dispozici, tak on byl několik roků už nepoužívaný tatami, což je podlahová krytina. To tam smrdělo. Takže to mě řekli, že to teda musí vyměnit. Ofuro, což je teda lázeň, vana byla zapuštěná v zemi, jakási hluboká díra, které se sedí, do které se napustí voda horká. První člen rodiny, což je otec, se napřed namydlí mimo a spláchne a pak jde do té horké vody. Po něm jdou děti a naposledy manželka nebo matka těch dětí, že ta voda, aby nevystydla, tak se přiklápí takovou pokličkou dřevěnou. No prostě úplně všechno. Všechno jiné. Když jsem se ptal, jak tam budu topit,
No tak mi řekli, že to není potřeba, že to orientováno na jih, a že s prosklenými dveřmi se to a okny se to prohřeje. A že když mě bude zima, že si mám pořídit kotacu, což je jakási prošívaná deka, která se přehodí přes nízký stůl, který je ze spoda vyhřívaný elektrikou, tam máte schovaný nohy, sedíte na podlaze a záda máte samozřejmě studený. Říkám, tak to ne, to je jako... Jenže to bylo všechno v létě, tak to bylo všechno jen teoreticky. No a pak mě na zimu koupili takový petrolový kamínka nebo naftový kamínka a říkám, kam je zapojím, tady nikde není komín, tam nebyly komíny. To není potřeba. Říkám, jak to? No to je tak, to je počítačem řízení, spalování. To hoří hodinu a pak hodinu to odpočívá a mezi tím se to jaksi tady vyvětrá, protože v tom domě byla opravdu teplota taková jako venku. Byly dřevěné stěny papírové. No nic, tatami se vyměnili, vana ta tam zůstala, ale pisoáry, což děcka moje, holky dvě, nevěděli, co to je, tak to bylo vyměněný. Záchod byl jak kokpit v letadle, kde jste si pouštěli hudbu a masáže a něco všechno a mytí a tak dál. No, takže toto se nám celkem líbilo, ale co se mně nelíbilo, zahrada. Tam, když někdo opustí dům nebo přestěhuje se nebo prodá ho, tak se přestěhuje i se svojí zahradou, se svými stromy, keři, kameny. První, co jsem udělal, když jsem po přestěhování, když jsem ještě dojížděl na kole do práce, studenti se mi smáli, všichni měli auta, že jo. A já na nějakým dámském kole jsem tam. Ale to jenom proto, aby jsem si osvojil teda jízdu po levé straně. Tak po několika týdnech jsem si koupil auto a první, co bylo, že jsem do auta naložil kameny. Za školou, na takové hromadě byly krásné valouny, tak jsem si je přivezl na zahradu. Ale majitel toho domu, co mě ho pronajímal, přišel se slovníkem a tam měl zaškrtnuto slovo owner. Ptal se, jestli jsem owner těch kamenů. Říkal, no samozřejmě. No tak si přivedli mého asistenta, aby mě přeložil, že tedy, kde jsem je koupil. Jsem se divil, co bych kupoval kameny. V Československu všechno patřilo všem. Takže nějaký kameny o tom tenkrát nebylo vůbec zdání, že by se dali někde kupovat. Jo. V přírodě. Tak jsem jim ukázal to místo, tu hromadu. To bylo na pozemku, na kterým byla postavená škola. Ovšem předešlý majitel toho pozemku si nestačil ty kameny odvést, tak jsem je musel dát na místo. On byl shodou okolností zahradník, tak mě za veliký peníze tu zahradu zařídil, včetně přesazení tří vzrostlých borovic. Tam se prostě dají i v květu přesazovat stromy, protože oni jaksi napřed si připraví podmínky na to přemístění. To znamená, podkopají kořeny, zabalí je, zavážou je provazy a potom teda můžou to přenášet. A takhle to bylo i s každým rozhodnutím, kdy teda jsem si vzpomněl na to podkopávání těch kořenů, což dlouho trvalo a přípravu podmínek na to, abych řekl nějaký svůj nápad, nebudu, ale na to jsem přišel opravdu až po letech. A naopak, když první rok na Vánoce bylo hodnocení, tam studenti, kteří si samozřejmě studium platili, měli právo tedy hodnotit ty učitele, tak o mě řekli, že jsem příliš kibiši, příliš přísný. Že tedy si dovolím říct ne, nebo zákaz, že tam se neřekne ne, tam řeknu, budu o tom přemýšlet. A že prostě nejsem tak diplomatický jako oni. Respektive, že nejsem tak slušně vychovaný jako oni. No, po 4 letech jsem si na to vzpomněl a svýho nástupce,
kterého jsem doporučil, Františka Janáka, jsem věděl, že s ním budu mít daleko větší problémy než se mnou. No, po 4 letech už jsem taky věděl, jak tedy s nimi jednat. Ale byly to situace, kdy můj americký kolega mě taky kolikrát zklamal. Měli jsme třeba přípravu na přijímací řízení a teď jsme nosili stoly a židle někde z radnice a já jsem jenom prohodil, že to bych v Československu nedělal, že na to jsou jiní lidi, kteří teda nosí židle a stoly. On jim to samozřejmě řekl. A mě ovšem oponoval, já tady budu dělat cokoliv. Říkám, proč? No takovej plat, jako mám tady, nebudu mít nikdy v Americe. No, tak jsem říkal, pragmatismus na správném místě. Jenže on to na mě prásknul, že jsem nechtěl nosit židle snad. A když ve výsledku přijímacího řízení, který bylo anonymní podle čísel, nám vyšlo, že z 15 přijatých bude 12 nebo 13 dívek, jenom 2 nebo 3 kluci, tak bylo řečeno, že to musíme předělat, ty výsledky. No, mně to připadalo hrozný farizejství a podvod, že proč děláme půl roku přípravy toho řízení, jsme tak hrozně přísní, muselo to být všechno na minutu, že pokud bychom nedodrželi správný čas ukončení nebo začátku toho, takže by mohlo být napadnutelný to přijímací řízení. A najednou po nás chtějí, abychom změnili pořadí. No a řekl jsem svůj názor samozřejmě tomu americkému kolegovi, který se mnou souhlasil a říká, ty holky jsou nakonec šikovnější než ti kluci. Jenomže co se nestalo druhý den na poradě? Jelikož jsem byl starší, tak se ptali vždy na můj názor jako prvý. Já jsem řekl svůj názor a předpokládal jsem, že mě kolega z Ameriky podpoří. Ne, on řekl to, co chtěli slyšet. Od té doby se ptali prvního jeho na názor mě až druhého. No, takže jsem pochopil, co to je americký pragmatismus. Ale také díky tomu, že jsem se učil japonsky, tak jsem potom pochopil taky i taje určité a tabu. A taky to, že on mluvil se svými studenty, v podstatě se svými podřízenými, pouze stylem, který tam nazývají Jisho style nebo friendly style. A udělal tu chybu, že tím samým způsobem mluvil se svými nadřízenými. A on se opravdu snažil tu japonštinu naučit. A když neznal japonské slovo, tak to proložil anglickým slovem. No bylo to pro něj snazší než pro mě, protože já jsem si do Japonska nebyl vůbec žádný slovník v té době česko-japonský. Já jsem si všech tedy musel z češtiny přeložit do angličtiny a z angličtiny do japonštiny. No. A tak jsem pochopil, že tam je několik stylů konverzace. Když se dva Japonci potkají a předají si vizitku, navštívenku, napřed se ukloní všichni stejným způsobem, oba dva stejným způsobem, do stejné hloubky. Přečtou a zařadí společenské postavení toho člověka a podle toho ten níže postavený se níže pokloní tomu výše postavenému a taky se tímto způsobem používá ten friendly style, anebo potom ten mas form, kde tedy slovesa mají koncovku mas, což je jako zdvořilostní. A vůbec gramatika je určená pro určité vrstvy lidí. Jinak se učí mluvit děvčata, jinak hoši. No prostě je to složitější všechno. No a díky teda tomu studiu té japonštiny jsem pronikl i do určitých tabu z historie i jaksi těch společenských jevů v tom Japonsku. Během 4letého pobytu a výuky
V Trojanském institutu uměleckého skla jsem nejenom vyučoval, ale také jsem se hodně učil. Jonen kan aida wa. To je magala suzoken kenkyu sho de. Oshiete de momo ishoni jibun de ipai naraimashita. Toto jsem vám teď řekl v japonštině. No ale demo omoni watashi no jibu no saku inskurimashita, ale hlavně jsem tam také dělal svá díla. Prakticky jsem tedy byl do večera každým dnem ve škole a někdy dokonce do půlnoci, to byla takzvaná kagitoba, kagito je klíč, takže služba s klíčem, kdy jsme o půlnoci museli studenty vyhodit ze školy a ohlašovala se nám telefonicky bezpečnostní služba, že je nový den, tak jsme to museli zavřít. Jo. No nicméně, to víte, rodina, měl jsem tam rodinu, tak jsem rodinu třeba odpoledne vyvezl k moři a večer jsem se k ní pro ní vracel, kdy teda jsme měli jakousi přestávku na večeři. Bylo snadné moji rodinu na široké pláži najít, protože Japonci opouštěli pláž ve 4 v 5 hodin a od té doby moře patřilo Kagisam, patřilo bohům. A prostě se báli vstoupit do moře. Tak jsem rodinu dovezl domů, najedli jsme se a zase jsem pokračoval ve škole. A tam jsem dělal na svých věcech, ovšem, když přišel student a potřeboval něco, tak jsem položil svoji práci a věnoval jsem se studentovi. Jak říkám, někdy i do půlnoci. Rozdíl mezi českými studenty a japonskými, ale i potom v dalších letech, kdy jsem učil jinde v zahraničí, byl v tom, že si studium platili, takže se snažili využít ten čas a vydat ze sebe to nejlepší. I nakonec ti učitelé museli ze sebe vydat to nejlepší. Proto tedy i to učení se japonštině. A co bylo velice typické pro tuto školu, nebo je, že je nesmírná otevřenost návštěvám. Výtvarníci z celého světa tam přijížděli a pro každého byla podsta tam něco ukázat. Takže každá návštěva měla za povinnost tam předvést své diáky, tenkrát, jo, slajdy, anebo dnes tedy nějakou prezentaci, anebo nějakou demonstraci, něco předvést v huti většinou. Dlužno říci, že tedy ty horké techniky, ta práce na huti, tam je populárnější, protože to vzniká rychleji v čase. Překvapivé a dobrodružné. Jo. Ty studené techniky, ty vznikají dlouho v čase. To je jednotvárná, nudná činnost. No. Nicméně jsem si tam vymyslel způsob opracování skla sekáním dlátem a kladivem. A to z prostého důvodu. Dostal jsem možnost vystavovat v Yokohamském muzeu umění svoji práci za 2 roky činnosti. Zákonitě neměl jsem tam žádného pomocníka. Ty studenti se to teprve učili. A já jsem potřeboval obsadit 200 metrů čtverečních toho muzea, té galerie, svými díly. Takže to osekávání toho skla byla pro mě efektivní, i nakonec efektní, ale efektivní možnost, jak ten materiál rychle tvarovat, zpracovávat. Víceméně tím jsem začal už i v době mých studií v Praze, kdy jsem do Kamenického Šenova odjížděl s ruksakem a autobusem pro materiál na nějakou tu plastiku.
kde jsem teda ty první objekty, jak jsem o tom mluvil, už takhle zhotovoval. Jenomže tenkrát ku podivu nám vyhovovalo, jaksi z estetického hlediska, pouze to průhledné křišťálové sklo, ale ne to sklo zabarvené, jak jsme tomu říkali, zmrzlá moč, nebo trošku jinak jsme to říkali. No, a když jsem si tam přijel a vybral si náležitou barvu, tak to nemělo náležitou velikost a váhu, protože bych to neodnesl. A tak mě dali kladivo do ruky a říkali, tak si to zmenším. Tak jsem to zmenšoval, abych to v tom batěhu odvezl. No a v tom Japonsku tedy jsem musel tvořit rychle, takže jsem to také, a tam jsme ten materiál měli taky jako donátorský dar firmy Ohara, která vyráběla krásné, kvalitní optické sklo. No a nebo jsem tam objekty větších rozměrů hotovoval tím, že jsem je lepil k sobě. No a jak jsem si teda tu výstavu udělal v tom 93. roku v tom muzeu, jak jsem se toho bál zpočátku, ale jak jsem měl velice krásnou zkušenost i třeba s českou ambasádou v Japonsku. Jen tak mimochodem, s velvyslancem a jeho manželkou jsem se sešel v roku 92 ve městě Nara, které bylo kdysi hlavním městem. A mě navštívila maminka a sestra. Přivezli mi v kufru plastiky, které jsem měl možnost v Japonsku prodat, které se staly prvními exponáty později založeného Tojamského muzea skla. No a tak jsem s nimi jel na výlet spolu s jedním pracovníkem z kanceláře školy, který se u nás staral jako o malé děti. A shodou okolností taxíku ráno v Naře jsme slyšeli, že Chekono Daitorio Avelsan Nihonde Narade Asobinikimas, že přijde na návštěvu český prezident Václav Havel. No tak jsme tam na něj počkali, tak jsem mu přivítal a paní Vinkolofrová, manželka ambasadora, velvyslance, se se mnou dala do řeči, jo, co tam dělám a tak dále, dala mě na sebe kontakt. No a já jsem potom tedy, když jsem měl tu výstavu v Yokohamě, tak jsem žádal ambasádu oficiálně přes konzula Hejduka o spolupráci nebo určitou záštitu. Navrhli mi to Japonci, sami si to přáli, aby to bylo pod záštitou ambasády. No a bylo mně řečeno, odpovězeno, že to je má soukromá záležitost, že oni se v tom nebudou angažovat. Ale když jsem poslal pozvánku osobně ambasádorovi a paní Winklofrové, no tak jsem měl telefonát, zda nepotřebuji s něčím pomoct. No, říkám, už je pozdě. To jsem chtěl, aby bylo na plakátech a v katalogu, že to je pod patronací ambasády, že mě nebylo vyhověno. Pak se divili, říkají, no tak my vám pomůžeme aspoň s občerstvením. Tak mi dali českého kuchaře z ambasády, aby mě udělal jídla, česká jídla pro pohoštění, které následovalo po otevření výstavy, po mé prezentaci. No, krásné chvíle. Jenomže, jak tam byl pronajatý sál na tu recepci na určitou hodinu, a my tam měli spoustu ještě ovoce a zákusku a jídla a alkoholu, no tak ovoce a zákusky jsme roznesli tam v muzeu do těch kanceláří a s alkoholem jsme se odebrali do mé výstavy, což už nikdy od té doby neudělám.
Jeden z Japonců, který shodou okolností jezdil do Česka, takže byl trošku víc oprsklý, jak se říká, než ostatní Japonci, začal tam cvrnkat do skla a vysvětlovat Japoncům, že olovnaté sklo má hezký zvuk, jelikož má velký modul pružnosti. A jak mi takhle cvrknul do jedné plastiky, tak ona spadla na zem. No, tak jsem byl z toho, naštěstí se teda nerozbila. Ale věděl jsem, že tedy už nikdy se v mých výstavách nebude pít alkohol. Takový divný zkušenosti mám s tím alkoholem, že jo? No. A vždy byl příčinou, ten alkohol byl vždy příčinou něčeho nepříjemného potom v mém životě, v mém osudu. No po výstavě, jo, na té výstavě se mi stalo taky to, na co mě upozorňovali a ukazovali v knize návštěvnické, že mě za jeden den navštívilo 600 návštěvníků. A to bylo jenom díky tomu, že v sousedství toho muzea otvírali budovu Landmark, se to jmenovalo, to byla v té době nejvyšší výšková budova v Japonsku. A takže když se lidi šli podívat na ten mrakodrap, tak se zároveň podívali vedle, pardon, já jsem do toho strčil. Podívali vedle na výstavu v muzeu. A ten příjemný důsledek to mělo v tom, že od té doby jsme měli tak velký převis uchazečů o studium, který dosud nebyl. Takže jsme měli třikrát, čtyřikrát více uchazečů, než jsme mohli přijmout. No, ale mé děti, které navštěvovali japonskou školu a které chodili si do školy hrát se sklem, jak se žhavým sklem, tak se studeným jako s hračkami, potřebovali středoškolské vzdělání, jelikož má dcera ve 12, 13 letech se zúčastnila jakéhosi konkurzu a přišla s obálkou z časopisu se svým portrétem a s penězi a sdělala mě, že už nemusí chodit do školy, když má povolání vybraný a peníze. No tak jsem se rychle rozhodl, že teda musí jet dodělat si základní školu do Česka, v té době už České republiky, protože v 92. se rozpadla federace a já jsem musel v 93. potom zvolit si svoji národnost. Když jsem byl v bývalém Československu narozen na Slovensku. To mělo taky za důsledek to, že jsem se začal podepisovat krátce Vladimír, protože když jsem přišel na slovenskou ambasádu, muselo se to vyřešit do konce června roku 1993, tak tam jsem sdělil, že nechci být Slovákem, řekli mi, že toho litují. A šel jsem vedle do dveří na českou ambasádu a tam mě sledali, že v pase mám dlouze Vladimír a v rodném listě krátce Vladimír. To říkal, no tak to přidělejte z tečky čárku a bude to stejné. A říkali, to nemůžeme. A říkám, co můžete? My vás můžeme akorát poslat na matriku do Komárna. Ačkoliv já jsem věděl, že jsem si z té tečky udělal sám tu čárku, když jsem vyplňoval papíry na občanský průkaz, no tak jsem nicméně narychlo musel odjet a do toho Komárna potvrdit teda, že jsem Vladimír s krátkým měkkým. No, ale v té době jsem ukázal náhled svého katalogu následující výstavy na podzim roku 1993. Ukázal jsem tam na fotkách i ty své plastiky. Třeba plastika jménem Mizuno Vaxei. Planeta vody. Zelená plastika z velkého balvanu skla, která byla zpracována hranováním, broušením a leštěním v horizontálních plochách a na nich v hranách kontrastu nalepené
střepy, rozbité sklo z opalínového plochého skla firmy Asahi. To nám darovali, to sklo, škole, ale jelikož střepy, i ty, to sklo bylo nesmírně drahé, tak jsem se rozhodl využít i ty střepy. A tak jsem ji tam nalepil a dal jsem tomu název Planeta vody, protože ten základ byl modrý a nad tím ten opalínový takový jako opar, který jsem viděl shodou okolností na obálce jedné knihy, která se jmenovala Planeta vody, The Water Planet, neboli teda Mizunova Ksei. A shodou okolností tato plastika, já jsem si říkal, to bude buď velký průšvih, nebo velký úspěch. Když jsem to ukázal v náhledu toho katalogu René Roubíčkovi, tak řekl, že to je úspěch, to bude úspěšný. A použil jsem to taky na plakát v následující výstavě, kterou jsem měl na jaře v Toyamě, v galerii Shinsakuramachi. Shinsakuramachi to je čtvrť města, kde byly opravdu sakurové sady, kam lidi v začátku dubna, kdy jsem měl vernisáž, chodili na pikniky obdivovat rozkvetlé sakury. A tam jsem měl tedy tu galerii a použil jsem plastiku Planeta vody také na plakát. A v předvečer té výstavy v televizi vyšla reportáž o té mé výstavě a teď tam byla ukazována tato plastika a v japonštině tam mluvili o tom, že Vladimír Klein, český umělec, je z Československa bývalého, že má rád Toyamu a okolí Toyamy, kdy teda zbytky sněhu jsou na ledovcích 3000. Pohoří Tateyama a dole v podhůří pilní lidé už sázejí na polích vodou zaplavené sazenice rýže a že teda v těch polích s tou krásnou jarní zelení se odráží i to jarní slunce v té vodní hladině. A teď děti moje to poslouchali, já jsem ještě tenkrát japonsky nemluvil. A oni říkali, tati, to si fakt řekl? Já říkám, no a co jsem řekl? A oni mi to takto přeložili. Říkám, samozřejmě to jsem řekl. Má dcera mě řekla, ty seš nejenom výtvarník, ty seš i básník. No, nicméně kvůli této dceři jsme se pak tedy vrátili v 95. po 4 letech působení tam. A nebylo pochyb, že dcera bude dělat sklo. Takže šla potom na sklářskou průmyslovku, kterou jsem si jí vybral já. Byl tam ředitelem právě ten Pavel Ježek, který byl velice dobrý učitel a velice dobrý výtvarník. A shodou okolností, když jsme jezdili na nějaký takový ty porady ředitelský, tak já jsem s ním byl na pokoji v hotelu a on mě vyprávěl o nějaké Karin Webster a že jeho žena, výtvarnice ze Železného Brodu, Eva Vlasáková, že ta Karin Webster a ta Eva, že si říkají sestry. Tak mě to šlo vždycky jedním uchem, jsem druhým tam. A v 90. roku, když mě mý přátelé udělali program nejenom v Kalifornii, ale potom v tom státě Washington, v tom Seattle, tak jsem spal u nějaké Karin Webster a ona mě řekla, spíš posteli mé české sestry, Evy Vlasákové. Já říkám, je to možný? Její manžel mě o tom vždycky mluvil. No takže takhle jsme se scházeli. Vlastně známí navzájem, o kterých jsme někdy slyšeli. No takže dcera mě vystudovala sklářskou školu, pak mi řekla, tati, ale já to dělat nebudu. O svaťáku mě to řekla, říkám, proč? No skláři jsou
hloupý a sprostý. Myslela tím ty foukače skla, protože ona, tak jak si hrála se žhavým sklem jako s hračkami, tak si vybrala obor foukání skla a v té době byla jedinou dívkou tam. Takže byla dost středem pozornosti a jelikož chtěla trošku víc, no tak jí tak bylo. Stala se troštičku jakýmsi předmětem harasmentu, respektive nemístného vtipkování. A půjdeš se mnou do sprchy a na taková ta témata studenti z Japonska nebyli zvyklí. Tam erotika to je tabu. No tak ona si to brala dosti vážně a jak si slevovala ze svých nároků a i z toho předsevzetí, že by sklo mohla dělat dál. A když jsem si zeptal, co teda chceš dělat, no tak mě řekla, že by chtěla dělat jazyky. Tak mě odjela do Anglie, dělala oper, učila se jazyk, nebo zdokonalovala si jazyk. A já jsem v té době začal pracovat na Crystalexu. To by bylo také potřeba říci, jak jsem se k tomu dostal. V 94. roku, ještě když jsem byl v Japonsku, mě oslovila redakce časopisu Umění a řemesla, abych tam napsal o svých zkušenostech s českým sklem v Japonsku. No, tak člověk byl trošku možná více suverénní, než by měl. Tak jsem tam řekl, že se za značku Bohemia Glass trošku stydím, že je několikrát zlevňované a že nemá místo v těch renomovaných obchodech. A že by bylo dobré, kdyby se teda kvalita skla zase vrátila tak, aby ta značka byla i trochu opodstatněná a srovnatelná s jinými značkami, které jsem tam poznal. No a pak teda, když jsem doporučil Františka Janáka a on mě následoval, tak on tam taky přispíval. A dlužno říci, že on měl taky poměrně dost záporných nebo ne příliš dobrých zkušeností s pobytem v Japonsku. No ale já, co jsem tam udělal, tak jsem tam prodal, což bylo jako velice zajímavé. Já jsem si vezl jenom pouze jednu plastiku, která se mě shodou okolností ještě zastavila na výstavě v Taipei, na Tajvanu v roku 95 a potom se mě vrátila domů už do Kamenického Šenova. No ale po mém návratu Pavel Hlava měl výstavu na zámku v Roztokách a vystavoval tam jak svůj design, tak už především své unikátní sklo, své plastiky. A tam oznámil i návštěvníkům, především spolupracovníkům z Crystalexu, s kterými on spolupracoval nejenom přes úbok, ale taky jako sám za svoji osobu výtvarníka. Především i na automatické výrobě. Tak tam oznámil, že už končí se spoluprací s průmyslem. Že už bude dělat pouze unikátní sklo. Představitelé z toho Crystalexu mu řekli, no jo, Pavle, a koho si nám připravil za nás? A on zase takhle po mně šáhnul, říká, Vladimírovi jsem pomohl do Japonska, on teď pomůže mě a vám. A já ještě z legrace říkám, ale vy mě tak nezaplatíte jako v Japonsku. Myslel jsem si, že to tím skončí. No nicméně ten požadavek té spolupráce z toho Crystalexu jak si zůstával. A já, když jsem se potom přestěhoval z Kamenického Šenova do Nového Boru, kde jsem si koupil dům na vysněném místě s výhledem na kopci, teda s výhledem na Nový Bor, což se samozřejmě nedalo přirovnat s výhledem z mého japonského domu z jedné strany na 3000 hory a z druhé strany na moře. Nicméně byl jsem rád, že jsem se vrátil, že můžu dělat sklo a že dokonce
jsem dostal kontakt na firmu, která vyrábí optické sklo. Tomu se ale dostanu zase chronologicky. Takže v tom 97. roku odcházel do důchodu ředitel a byl ve sklářské školy v Kamenickém Šenově a byl vyhlášen nový konkurs. A já zase, ten naivní patriot té šenovské školy, jsem se do toho konkurzu přihlásil. Měl jsem své představy, jak by měla škola vypadat už ve srovnání s úrovní světových škol, nebo se světovou úrovní, ze svého působení v Japonsku, že tam ty mé nápady byly zrealizovány, že bych si moc přál, aby do školy chodili taky výtvarníci z celého světa, aby tam i nezištně, jenom z prestižních důvodů, předváděli, co umí. A tak jsem to do své koncepce napsal, že by teda měly být workshopy a tak dále, které by vedli ti zahraniční výtvarníci a mladí výtvarníci, kteří by to i rádi dělali zadarmo. No, z mé koncepce bylo vyzobáno pouze něco, také ta myšlenka, že sklářská škola bez horkého skla, bez stavení skla není sklářskou školou, což byla jediná takto škola v Kamenickém Šenově, že jsem chtěl, aby tam byl teda i ten hutní obor. No a že po velkých majetkových změnách v tomto státě by bylo důstojnou školou taky secesní budova bývalé továrny Elias Palme, která měla tenkrát střechu, okna, všechno sloužilo jakožto sklad nábytku. A to bylo ještě v tom roku 90 na tom prvním konkurzu. Tam mě bylo řečeno, proč mluvíš o majetku, o majetkových změnách. Tady je především změna v tom, že jsme svobodní. Takže ta myšlenka na tu školu prostě zapadla. A pak se oprašovala o mnoho let později, když už zůstala jenom ta stěna, už bez střechy. Pořád to chtěl někdo zachraňovat. To všem samozřejmě zachraňovat něco bez využití k ničemu. No tak to jenom odbočení, že teda v tom 97. jsem se znovu přihlásil do konkurzu školy. A v konkurzní komisi byl Jiří Dostál, můj kolega a spolužák z vysoké školy, a Pavel Ježek, můj kolega a kamarád. A před tou komisí jsme byli na kávě a já jí chtěl zaplatit. A oni mi řekli, hele, nás neskorumpuješ. My tě stejně volit nebudeme. Já říkám, no to mě trošku překvapuje a můžete mě říct proč? A on řekl, podívej se, Pavel Werner je náš větší kamarád. My jsme spolu studovali, my jsme spolu prožili mládí. A tady je teď mnoho škol, málo studentů. My budeme jednou bojovat o místo na slunci. S tebou nechceme. No a ku podivu jsem byl zase zvolen jenom předsedou té komise. A on říká, víte, já se vám musím za něco omluvit. Říkám, za co? Já jsem podepisoval vaší výpověď v roku 93. Říkám, no jo, ale já jsem chtěl končit. On říkal, no jo, ale máte to pro paragraf 51, no 52, porušení pracovní kázně. No, říkám, no to já vím, ale já jsem si z toho nic nedělal. Říkám, no jo, ale víte co? My jsme čekali, že ten dotykon končí v té roli ředitele, že bude v komisi, on se vám nemůže podívat do očí. On se omluvil, on tady nechce být v té komisi. A nevolil vás ani zástupce školy. Já říkám, to se vůbec nedivím. To byl první, který měl placku OOF. Kdyby ji neměl,
A kdyby to s tím souhlasili rodiče jedné postižené studentky, tak by nikdy neměl placku OF a nikdy by nebyl zástupcem školy ani v této komisi. Ale protože tenkrát, v tom 89. roku, rodiče nechtěli, aby to řešila policie, jenom chtěli, abych to řešil já jako ředitel školy finančním postižením, tak toto byly následky toho. Takže on byl zástupcem školy, ačkoliv jsem se ohrazoval, říkám, helejte se, když tam je tento člověk, tak já nemůžu projít. Ne, on musí říct náš názor. No takže názor učitelů, který mě to dávali zase jako jakousi satisfakci, tu nabídku, abych jim řediteloval, tak prostě neprošel. Naopak ty argumenty, on je to blázen, on by chtěl, aby jsme tady ještě snad učili o prázdninách. No takhle to, no prostě tak to bylo stavěno. Myslím si, že tu moji koncepci, kterou jsem napsal, nikdo z těch učitelů nečetl než on. A já jsem tedy svým kolegům, členům té komise, poděkoval za upřímnost a také jsem jim oplatil upřímností, že tedy do konkurzu jsem šel z toho důvodu, že jsem k tomu musel mít vhodné lustrační osvědčení, jinak bych nemohl do toho konkurzu jít, že jsem to chtěl jaksi dokázat, ale že ve skutečnosti mám už zaměstnání sjednané v Krystalexu za dvojnásobně vyšší plat. A do zaměstnání jdu jenom kvůli penězům. No a tak jsem nastoupil ještě těsně před privatizací Krystalexu na místo ve vedení tedy, protože i to současné vedení tenkrát v tom 97. roku začalo přehodnocovat úlohu výtvarníka a že by ten výtvarník měl být i zainteresován v tom managementu, v tom vedení i v tom profitu, protože pochopili, že originalita je taky zárukou teda prosperity nebo prodejnosti. Takže jsem tam nastoupil a zúčastňoval jsem se všech porad vedení. A toto vedení si myslelo, že zvítězí v konkurzu. A rychle v konkurzu na privatizaci zvítězila Porcela Plus, dva mladí lidé, inženýr Květ a doktor Souček. A šli kolem všelijaké fámy, že to nebyla nejvyšší nabídka. A mluvilo se o tom, že den po privatizaci ministr financí Ivan Kočárník složil svoji funkci. No a já jsem se s novými majiteli setkal na veletrhu v Frankfurtu. A tam už jsem předvedl svůj set kolekci jménem Paola, což bylo jméno mé ženy nynější, která se jmenuje Pavla, ale Němci nechtěli jméno Paula. To je spojeno s nějakými... Je to hanlivý jméno Paola, nebo hanlivý slovo, jako určitá švrť v Hamburku. No, automaticky vyráběný soubor. Tato možnost mi byla dána, protože jsem po tříměsíčním zkušebním období chtěl z Krystalexu odejít. Říkal jsem si, nemám zapotřebí dělat něco, co mě tak úplně nebaví. Viděl jsem, že tam je potřeba týmové práce, že tam je zaměstnáno i spoustu parazitů, což se samozřejmě potom privatizací vyřešilo. No ale na tom frankfurtském veletrhu jsem byl představen tedy panu Květovi a pyšněli jsme se tam broušenými velkými nádobami ze závodu pod
prodejní z závodu Cán z Nového Boru. A tam je, k mému překvapení, řekl, no ten tam zrušíme, tam je moc problémů. No do dneška jsou, to je zatížený ekologicky, tam byla leptárna skla, ty budovy jsou do dneška nevyužívaný. No nicméně, tam bylo 40 brusičů. A teď je převedli na Krystalex, na hlavní závod. Já jsem si říkal, čím se budou ty lidi živit? No, oni šli do soukromých dílen nebo do důchodu, zůstalo jich jen asi 5. No nicméně stejně bylo potřeba pro ně vymyslet práci. A ještě mě nedošlo tak úplně jaksi přesvědčivý, že by se měla ruční výroba na Krystalexu u největšího výrobce ručního skla rušit takovou krásnou tradici a že by měli přijít lidi o práci, no tak jsem začal vymýšlet sklo, které by bylo snadno vyrobitelný a dobře prodejný. A jelikož tam byla ruční výroba, to znamená i vtavení, a každý den se tavilo několik barev, já jsem si ráno prošel huť, přistavil jsem kovové formy, kovový, protože dřevěný, do kterých se foukají tvary rotační, se musí den, dva dny předtím připravovat, namáčet, předvařit. Ale kovový stačí jenom nahřát plamenem a ty jednotlivé barvy jsem si nechal do těch tvarů, váz, míst, které byly napevno foukaný, ne rotační, nafoukat. A takto jsem měl k dispozici barvy a tvary a po těch barvách jsem šahal tak jako malíř v paletě si volil barvy. A začal jsem vytvářet kolekce ze barevného sododraselného skla. Sododraselné sklo se nikdy neleštilo chemicky, vždy mechanicky, ale tím se prodražovala výroba a znevýhodňovala prodejnost. A já jsem přišel na to, že když se to tedy nabrousí pouze hrubým diamantem, což jde velice rychle, a namočí se to v kyselině, takže dostaneme krásný hedvábný mat, tak jako předměty v unikátní tvorbě Františka Wiesnera, který byl velice populární a prodejný v Americe. A začali jsme takto vytvářet tedy kolekce, které jsme zpočátku prodávali prodejcům pod značkou Bohemia, ale i vedení, i majitelé přišli na to, že prostředkem prosperity bude to, že vytvoříme novou prodejní značku. BCT, Bohemia Krystalex Trading, měla sídlo tady v Liberci. A podle Liberce, ale liberalismu, jsme taky dali název Libera. To vymysleli tady v Liberci. A majitelé řekli, ano, s tímto už teda můžeme vstoupit do Evropské unie. Dobrý, byl jsem tím poctěn. Ovšem, když bylo řečeno, že v nové kolekci Libera a v katalogu je 80% výrobků navržených Kleinem a že to není politicky úplně dobré, tak to jsem byl teda trochu překvapen. No nicméně těm mým kolegům, kteří byli taky vyzváni, aby do Libery, Roubíček, Šuhájek, Jetmar, Suchopárek, Suchopárková, ta skupina Froněk a Olgoj Chorchoj. No tak těm to trvalo všem trochu díl, než jak jsme potřebovali. Takže v tom prvním katalogu opravdu bylo 80%. No. Takže asi jsme zvolili dobrou politiku v tom, že se začala prosazovat originalita, tudíž jméno toho designéra,
Snadná a levná vyrobitelnost, ovšem prodejnost měla být zaručena v té koncepci až v detailu obchodům nebo prodejnám, které by náležely majiteli. Jenomže naši obchodníci, kteří prodávali pod značkou Bohemia, byli těm svým jednotlivým teritoriím a těm zástupcům těch teritorií natolik zavázáni, že když mluvili o nové značce, tak ti prodejci Bohemia chtěli tu značku taky prodávat, což nebylo úplně správný. Protože tato značka s originálním zbožím byla určená zákazníkům movitějším, ne těm, kteří nakupovali ty levné výrobky pod značkou Bohemia, vyráběné automatickou výrobou. Nicméně pro mě automatická výroba byla taky výzva a říkal jsem si, ne každý, tak jako každý může dělat ředitele svářské školy v Kamenickém Šenově, tak ne každý může dělat výtvarníka a už ne vůbec výtvarníka pro automatickou výrobu. Protože tam je potřeba zhodnotit jednak teda tu společenskou poptávku nebo potřebu, jakousi módu, ale především tedy technologii spojenou s nějakým technickým vývojem, ekonomii, ekonomičnosti, funkčnosti, ergonomii toho výrobku. A to je daleko víc, než jenom namyšlenost designéra s tím, že mně se to líbí. To se musí líbit především těm, co to vyrábějí, těm, co to prodávají a těm, co to kupují a užívají. V tom je úspěšnost designu. Ne to, že slavný výtvarník je podepsán pod nějakým prototypem, který se nikdy nevyrábí a je uložen někde ve vitríně. No, taky byly ty mý kolekce oceněny. Kolekce Energy, to bylo přejímané sklo, foukané do rotačních tvarů, ovšem oříznuté tak, že bylo ze symetrického toho rotačního tvaru byl zhotoven tvar asymetrický. Jen tak mimochodem, když to viděla, teď nevím, severská výtvarnice, myslím, z Dánska, Barbara Nanning, od té doby celou svoji unikátní tvorbu má inspirovanou těmito tvary. Jsou to takový jako stylizovaný tvary květů, nebo, ale není to foukaný napevno, protože přejímaný sklo se může dělat pouze rotační, aby byla rozložena síla toho barevného nebo různobarevného skla, bílého a barevného. A to bylo doménou těch novoborských foukačů nebo sklářů. A teď jsme tomu dali úplně nový výraz. Ta Barbara Nanning, ta to vevnitř vyzlatí, že? Aby to bylo rozdílný. No, to byla kolekce Energy. Druhá kolekce jménem Flash byla kolekce tvarů půdorysu takové mandory nebo oka. A byly to tvary vás vysoké nebo nízké, široké, jako žardiniéry, anebo taková miska, která vypadá jako pravidelně oříznutá slupka z pomeranče. Zase teda takový tvar mandory. A v těchto tvarech bylo buď horizontálně, anebo tedy tak, že se zbíhaly ve špičkách té misky polořezy nahrubo broušené a namočené v kyselině. A barevnost byla tyrkysová, vedle toho černá, ambrová, růžová. Prostě jiná barevnost, než se dělaly barevnosti dosud. Dosud to vždycky byla zelená, modrá, červená. No a tentokrát to byly opravdu barvy jiný. Oni mě říkali, že to jsou pánský kolekce. No tak pochopitelně, protože to navrhuje chlap. Ale myslím si, že si to kupovali i ženy. Ale právě význam
To mělo vždycky v celé té kolekci. A když se dneska podívám do různých muzeí, tak oni to mají tak ty kolekce vyzobaný, co zrovna ti pracovníci marketingu nebo někde v tom vzorovacím oddělení, co zrovna bylo k dispozici, tak to předali těm kurátorům do těch muzeí. Ale svůj význam to má v těch kolekcích. Jednak teda tvarově, že to je tvarově rozličné, a barevně, že to je sladěné v určitém barevném akordu. Za obě dvě tyto ceny jsem dostal cenu vynikající design a tenkrát to předával předseda vlády Václav Klaus. Tak to byla Libera. No. Ovšem, přestože ta ruční výroba měla zakázky, ale nemohla pokryt ty náklady, které byly. A i do té automatické výroby bylo potřeba nějakých nových investic. Tam se ještě v době, kdy já jsem končil, v roku 2005, stále používaly zařízení, linky automatické z roku 74, když to začalo. No, nebo jsem ze 70. let, začátku 70. let. Všechno souvisí se vším. A taky můj odchod, kdy třeba byly rušeny ty ruční provozy a já jsem neměl třeba tu patřičnou barvu a tak jsem nastříkal křišťálový tvar tou barvou, která se vypaluje při nízké teplotě, při 170 stupňů, je to barva značky Deagle, tak jsem si takto zhotovoval svý vzorky. Jenom teda vzorek třeba do té vitriny na ten veletrh, když jsem momentálně neměl, ale mě se vždycky snažili ti dělníci vyhovět, a dělali mě vzorky třeba i během jednoho dne přes noc. No jenže někdo chytrej, když taky viděl, že ten Deagle používáme pro automaticky vyráběný sklo, který je levné, a dokonce já jsem ho taky používal, takže se výrobek nastříkal, ten automaticky vyráběný kalíšek, a potom se ta barva prorývala zase, abych teda podržel práci pro ritce. Pak se to stříklo bezbarvým lakem, tak to vypadalo jako ruční výroba na přejímaném skle. Ale toto jsem si teda opravdu dovolil teda jenom u toho levného skla, respektive to byla ta poptávka těch obchodníků. No a někdo chytrej potom vymyslel, že vlastně se může úplně zrušit veškerá barva, tavení veškerých barev v panvových pecích a že na vanové peci, která má kontinuální výrobu, to znamená na jednom místě nakládku, tavení a na konci prostě zpracovávání a pracuje na 3 směny v noci, že to bude daleko levnější a že se teda ty výrobky můžou stříkat. A dokonce si to dal jako zlepšovák. No jenom, že tenkrát jsme měli taky projekt Alchymie Praha, kterým byl taky zapojený Franta Wiesner. A tam to byly kolekce, které byly signované. To znamená, zakázka byla na 500 kusů od jedné položky. A signovala se Vladimír Klein. Prvá z 500, druhá z 500. A když jsme měli za sebou kolekci 100 kusů, tak to chtěli dělat tímto způsobem, že Vladimír Klein už se pod to podepsat nechtěl. Takže radši odešel. Odešel včas, protože Crystalex za 3 roky poté prohlásil bankrot. Ale Vladimír Klein tyto věci tak nějak tušil, protože cash flow třeba na tom podniku vůbec nefungoval. Já jsem
Měl objednány barvy, Deagle právě. Jel jsem je vybrat, jel jsem je. A oni nebyli zaplacený prostě. Firma to nezaplatila. No, nebo další. No, první bylo taky to, že zrušili, majitelé zrušili propagační oddělení. Zrovna v době, kdy já jsem si dovolil odjet na 3 měsíce do Japonska. Ovšem, když mě dávali funkci jakéhosi mileckého ředitele nebo hlavního výtvarníka, designera, tak jsem říkal, ale víte, já jsem se přihlásil do konkurzu do Japonska, jestli budu vybrán, tak tady 3 měsíce nebudu. No, tenkrát mě obchodní ředitel řekl, nikdo se, no to říct nemůžu, co se. A já jsem řekl, no dobře, forma mě nevyhovuje, obsah ano, tak doufám, že se nikdo nepoleká, že tady nejsem. A v té době zrušili teda propagační oddělení, které nám zhotovovalo katalogy, obaly na naše sklo. Spolupracovali jsme s panem Miroslavem Vojtěchovským, špičkovým fotografem na sklo. No a teď já jsem se vrátil po 3 měsících z toho tvůrčího pobytu, kde mě mimochodem bylo telefonováno ředitelem závodu. Vladimíre, tady se dějí hrozny jako změny a je tady to, co budeš divit, a je tady nátlak, aby si tu svoji kolekci novou, tu Pavlu, inovoval. Já říkám, a jak? No, musíš tam udělat jiný kalichy. Tam byly rovný, strohý kalichy. V kontrastu k tomu byla hodně zdobená noha. Ta noha byla hodně vysoká, aby to teda bylo zboží troštičku jaksi honosnější než dosavadní. No, bylo to samozřejmě i na úkor praktičnosti. Nebylo to určený pro gastro, bylo to určený pro zvláštní příležitosti do rodin. Jo. No a co jako mám? Říkám, zeptejte se pana Hlavy nebo pana Libenskýho, jestli to je potřeba inovovat nebo ne. To jsou pro mě autority. A jestli tam chcete jiný kupy, jestli je chcete kulatý, no tak si je prosím udělejte, ať to nějaká holka nakreslí. A oni mi řekli, no právě, to musíš nakreslit ty. Říkám, na to já nemám ani čas, ani prostředky. No tak si zavíráš zpátky cestu na Crystalex. A jsem říkal, tak se asi moc nestane. Jenomže já jsem tam byl jako tvůrčí, na tvůrčím pobytu, na práci s papírem. Sice jsem se tam naučil kaligrafii, sice jsem se tam naučil dělat plastiky z papíru, ale věděl jsem, že to nikdy dělat nebudu, že to kozo, ta surovina na to a ten ruční papír je z Japonska nesmírně drahý, že to si tady nedovolím. Tak jsem po půl hodině volal zpátky řediteli, říkám, tak mě pošlete podklady, výkresy a pauzák, tady nemám ani pauzák. Tak jsem jim to udělal. Jmenovalo se to Mona, Antonín Langhammer v legendě o českém skle, tam použil tuto Monu. Ta se nikdy nevyráběla ani neprodávala. A nikdy nebylo potřeba už výtvarníka na jako vedoucího inovace, protože firma byla orientována pouze na to automatické sklo a tam se hlavní osobou stal bývalý ředitel Arnošt. Jen tak mimochodem v 91. svobodných volbách jsem ho volil do parlamentu, co by poslance za KSČ. No a pak jsem toho velice litoval, a hlavně v situaci, když jsem třeba byl s ním na jednání se zákazníkem a zákazník si stěžoval, že to sklo douškuje, že má tedy automatické myčky takový bělavý zákal na povrchu a on se zeptal,
čím to myjou, co používají. Oni řekli, že kalgonit. On řekl, no to je chyba. To jste měli použít, teď já už nevím, jak se jmenuje ten další, jiný nějaký prostředek na mytí. No vidíte, ta paměť, já mám takovýhle věci nepodstatný, už si nepamatuju, no. A když přišel zákazník a řekl, že používá tenhle ten jiný, tak mu řekl, no to jste měli používat kalgonit. Takže tak jsem pochopil tu prodejní politiku, že ten zákazník musí být šizen, obelháván, což jsem se samozřejmě potom přesvědčil i v jiných odvětvích při té masové výrobě, hlavně, aby se to rentovalo. No a prostě dobře, že jsem odešel. Jenomže teď si říkám, no tak, odešel jsem ze sklářské školy s tím, že jsem neměl možnost tam realizovat své představy o škole. Odešel jsem z Krystalexu, že jsem neměl možnosti realizovat své představy. Ale na druhou stranu jsem si uvědomil jednu věc. Že jsem byl zaměstnancem, zaměstnán a že jsem dělal to, co jsem dělat musel a méně mě to bavilo a víc jsem o to proto musel nastavovat dny, nocí, abych dělal to, co mě baví. A jak se mi to začalo projevovat i na zdraví, tak jsem si řekl, už budu dělat jenom to, co mě baví. A po 8 letech práce v Krystalexu, kdy jsem měl za těch 8 let asi 8 nadřízených každým rokem někoho jiného, a ten, když přišel a začal ze mě lovit mé zkušenosti a názory, protože byl neskušený a po 3 měsících už měl nos na vrchu a začal být arrogantní. Já jsem věděl, že bude po roce odstraněn a změněn. A já jsem to potom už těm posledním říkal, podívejte se, já tady budu, vy tady nebudete za rok. Takže to zase musím jaksi tomu Květovi a Součkovi jaksi přičíst k dobru, že mě tam drželi ještě tak dlouho, protože já jsem byl prakticky posledním členem té skupiny, která to chtěla zprivatizovat a ty všichni ostatní museli odejít dříve. A ten výtvarník vlastně odešel až naposledy. Kdy už teda bylo řečeno, že inovace není potřeba, že si inovaci určuje zákazník, a především ta výroba byla orientovaná na počet, masovost, ne na tu, ne, neřeknu, že kvalitu, ale ne na tu inovaci nebo originalitu. No, tak zaplať pán Bůh za to, že Krystalex znovu funguje, ovšem práci tam už nemají skláři. To jsou lidi, kteří jsou buď teda ti technologové, nebo ti programátoři těch linek, těch je úzký okruh, ale potom to jsou lidi, kteří jsou součástí té linky. Tak jako Chaplin ukazoval ve filmu Moderní doba, že jo? Tak ty lidi už jenom tedy prohlížejí kvalitu a balí to sklo. A dělají tak rychle, jak jsou ty linky rychle puštěny. No, ale byla to cenná zkušenost pro mě. A zkušenost dobrá v tom, že když už tedy dnes si můžu dělat, co chci, a cestuju po světě, učím v Japonsku, učím v Americe, učím v Číně, v Turecku, v Belgii, v Německu. Ovšem do té doby nepřišel covid. Tak dělám to, co mě baví a vychovávám novou generaci těch sklářských výtvarníků a už mi do toho nikdo nemluví, co jim říkám a neříkám. Ale ku podivu, jestli teda v 80. letech, když jsem byl teda ředitelem školy,
A existovalo pouze 10 výtvarných škol v celém Československu. A my jako výtvarníci a ředitelé škol v té době, v konci 80. let, jsme měli výhrady k učebním programům a k tomu, co děláme. A jak to děláme. A tyto naše myšlenky byly vyslyšeny a realizovány v učebních programech. Tak myslím, že je potřeba říci to, že ty učební programy jsou z té doby nezměněny dodnes. Což bych možná říkat neměl, když byl o mně točen medailonek pro pořad Genus, tak tam tato myšlenka byla vystřižena. Tak jelikož to sklo a jeho vlastnosti ze mě udělali přísného člověka, protože sklo vám nic neodpustí. V horkém stavu si dělá to, co chce. V čistým, studeným stavu je každá vada vidět. Musíte to dobře vyleštit, aby tam nic nebylo. Myslím si, že to ovlivnilo i moji osobnost výtvarníka. Tak jak jsem byl lehkomyslný, přelétavý, tak dneska jsem samozřejmě pečlivější, rozvážněnější, ale přísný na sebe, ale taky i na mý studenty. Což, jak říkám, se projevovalo různě, jak v české škole, tak v japonské škole. Ale když už jsem nebyl nikde zaměstnán a plánoval jsem si svůj program sám, dostal jsem příležitost učit v Corningu, kde je studium největšího sklářského muzea, kde jsem taky zastoupen. No tak jsem to začal brát vážně. A přestože taková ta zodpovědnost byla tehdy, když jsem byl zaměstnán v té české škole, v té japonské škole. Teď to začalo být takovou spíš společenskou událostí, protože jsem někam jel na ten kurz a ty studenti se mi stali přáteli mými a kolegy. Kolikrát byli i starší než já. Třeba Bildwerk Frauenau, tam jsem měl manžele, který je dnes přes 80 let, jsme neustále tedy v kontaktu. Když přestali pracovat, tak mě věnovali veškeré své zařízení, diamantové kotouče a brusky, tak abych tedy je používal. No, s takovou štědrostí jsem se setkal akorát v těch 70. letech od toho Ivana Kolmana, libereckého výtvarníka, který mě dal můj první brusický stroj. No ale do Ameriky jsem se rád podíval po tom 90. roku, když jsem tam byl poprvé, kdy mi to bylo nabízeno. Když to v 95., když jsem se vrátil z Japonska, jsem nedostal vízum. Tak mě to trošičku zabrzdilo v těch amerických snahách, no, nebo v snahách prosadit se tam, což je asi na škodu, protože dnes už americkým galeriím do komisního prodeje nic nedávám, pouze přímý prodej. No tak v Corningu jsem učil dvakrát, pak jsem byl taky na GAS konferenci v San Jose spolu s Jirkou Pačínkem a s Petrem Novotným. To byl taky krásný zážitek. No a když se takhle prostě objevujete ve světě a ukazujete a děláte tam demonstrování svých technik, no tak vás zvou, aby se to předávali jinde. No a teď by jsem se teda chtěl zmínit o té technice toho štípání, kterou chtějí všude vidět, ale málo kdo to chce dělat, protože se bojí, že to rozbije. Ale já to dělám opravdu od těch svých 20 let. Zprvu tedy jako ekonomické
tvarování, rychlé tvarování bloku skla, které bylo levné nebo kolikrát zadarmo jako odpad. A nebo tedy, kdy mám teda drahý blok skla, tak ho napřed řežu vodním paprskem, to si udělám outline, který potřebuju řezat programu v Corelu a ten je potom řídícím programem pro to samotné řezání tím vodním paprskem nebo photojetem. Pak to dobrušuju od nejhrubších do nejjemnějších zrnitostí, tak aby byl hladký povrch a nakonec se to leští, je to nesmírně zdlouhavý. A nebo, jelikož jsem ve stáří trošku zlenivěl a nechci všechno leštit, a především nemůžu leštit rozměrné předměty, které váží třeba 300 kg, tak tam u nich třeba ten moonship, měsíční loď, tak to vyleštím jenom z jedné strany a tou vyleštěnou stranou koukáme dovnitř, kdy ostatní strany jsou pojednány tím chippingem, tím štípáním, videovým dlatem a kladivem. Když jsem potom tuto techniku přenesl i na duté sklo, ovšem nikdy ne ve výrobě, když jsem byl v roku 2006 na tvůrčím pobytu ve firmě Aiš ve Fraunou, tam to chtěli, já jsem řekl, nezlobte se, to si ponechám jenom jako svoji výsadu nebo svůj rukopis u autorského skla. Udělal jsem jim to tam na jednorázový prodej v galerii, ale nesouhlasil jsem teda s výrobou. No a když jsem potom měl příležitost v roku 2018 se znovu zapojit do mezinárodního sympozia IGS v Novém Boru, tam jsem tedy zhotovoval z velkého bloku skla oranžového jednu plastiku a jednu jsem si utavil ve tvaru kruhu takového otevřeného, který byl taky pojednán tímto chippingem, tímto štípáním. Tak jsem tam dostal tabule krásného, silného skla značky Optivite, to znamená, že tady nemá ten nádech zelenavý, ale je krásně čiré. A na tom jsem začal používat i ten chipping znovu, protože jestliže tedy já i mý studenti byli schopni ten chipping už tak nějak napodobit na těch pevných kusech, tak ještě se báli to dělat na těch dutých kusech nebo na tom plochém skle. To ploché sklo je napřed lehnuté do formy pod teplotou, která je vyšší než tavící teplota skla, tavící teplota, no, bod měknutí takhle, bod měknutí 560, toto se propadá gravitací tak nějak kolem těch 750, 800 stupních, 850 záleží na druhu skla, na tvrdosti toho skla. A získal jsem krásný organický tvary, nepravidelný, trochu nahodilý. A tak, jak jsem byl vychován pro ten apolinský princip tvorby, to znamená jasná koncepce, co chci dělat, proč to chci dělat, jak to chci dělat, jak to bylo opřený zkušeností a nesmírnou přípravou ve skicách, ve výkresu, v modelech. A ten výsledek se potom realizuje přímo podle toho modelu za použití spíš racionálních metod, porovnávání a výpočtů, což je vlastní určitým druhům umění, architektuře, nebo plastice z drahých kovů, nebo taky z drahého skla, tak potom ten druhý princip, dionýský, Dionýzos, Apollon, symbol a bůh krásy a rozumu, Dionýzos, symbol rozmaru, radosti, bůh vína, že jo?
tak tam je spíš založen více na té spontánnosti a radosti z toho procesu a improvizaci. Tak jsem po získání teda určitých zkušeností životních, ale taky jako reakci na nové prostředí, které pro mě bylo v Japonsku, začal více používat a taky možnosti experimentovat tam i ten způsob dionýský. A dneska teda v té tvorbě spojuju oba dva ty principy a ty jsou možná spojeny právě teď v tom v těch posledních lehaných objektech. Ty jsem připravil pro svoji výstavu k 70., kterou jsem dělal spolu s kurátorem z Jablonického muzea, s Petrem Novým, v galerii Kusenbauch v Praze. Tam mě potom zastihl covid, takže když jsem jel tu výstavu už likvidovat, tak už jsem musel mít roušku. A když jsem potom nainstaloval výstavu ve Sklářském muzeu v Novém Boru, která měla být otevřena v březnu, tak to už byl nouzový stav, takže výstava byla nainstalována a nikdo ji neviděl. Až někdy v červnu se otevřela. Naštěstí byla prodloužena až do 21. srpna. A následovala má výstava v Komárně, v mém rodišti, ve vojenském kostele. Vojenský kostel, protože v době okupace tam bylo žehnáno slovenským a německým vojákům, když šli do boje, takže po válce ten kostel byl zbaven vysvěcení a používali ho vojáci jako sklady. A pro mě to byla opět výzva, protože v prostoru 36 metrů dlouhém a 18 širokém jsem měl možnost vystavit své téměř celoživotní dílo s tím, že jsem tam teda vystavil své plastiky, ale i svůj design pro Crystallex, který mě naštěstí tedy v těch ucelených kolekcích zůstal a dostanou ho teda muzea, která mají teda mé plastiky, ale nemají ucelený můj design. Slíbil jsem to Ivo Křenovi, kurátorovi Východočeského muzea v Pardubicích, ale on bohužel mezi tím odešel. Umřel. No, aspoň se tam dostala má plastika, nebo dvě plastiky. Tak jako do jiných muzeí v Česku, tak samozřejmě nesmím opomenout Kamenický Šenov, který máme objekty jak unikátní, tak design, tak jako Nový Bor, tak jako Severočeská galerie Litoměřice, tak jako Umělecko-průmyslové muzeum Praha se svojí pobočkou, nebo Villa Pordheimka v Praze, tak jako muzeum Žďár nad Sázavou, tak jako především oblastní muzeum Liberec, tak jako Muzeum skla a bižuterie v Jablonci. No, možná, že jsem některá muzea ještě i zapomněl, ale především, co je pro mě cené, že mám teda sklo Corningu a potom v Japonsku v mnoha muzeích, to je jednak ta má to mé místo působnosti Toyama, která vybudovala, město vybudovalo překrásné muzeum skla. Potom je to Kanazawa, kde jsou tedy ty soutěže každý 3 rok, kde jsem teda získal několik ocenění a proto tedy tam jsou zastoupenými plastiky. Potom je to Sklářské muzeum Notojima, to je na takovém ostrově spojeném mostem s pevninou na ostrově Honšu v Japonsku. Tam mám vůbec stěžejní své věci. Potom je to ještě Koganezaki Crystal Park v městě Kamomura, kde jsem taky získal
ocenění v soutěži Vessels nádoby. A dal jsem tam plastiku, která vypadá jako mé ostatní plastiky, nicméně splňuje funkci nádoby. A to jsem si tam vzpomněl, když jsem o tomto takto přemýšlel, co tam dám. To bylo, myslím, roku 2000 nebo 2001. Tak jsem si vzpomněl na ty nejlepší párty a nejlepší hostiny v Japonsku za mého pobytu. A sice pojídání sashimi z talířů ve tvaru ryb. Pardon, ve tvaru ryb anebo lodí. A většinou ty lodi byly dřevěné a říkalo se tomu funamori. To znamená fune jako loď, mori, co si dřevěného, nebo les, mori. A to je, že se tedy na ten tu loďku dřevěnou napřed poklade kosky ledu, a dadě se potom nastrouhá ta bílá řetkev a na tu řetkev a na ten led se nakladou plátky masa ve tvaru vějíře nebo chryzantémy, ale pozor, plátky masa řezané z ryby, která žije, z živé ryby. Tak, aby to v tom mase nenastaly chemické pochody vlivem tedy toho šoku ze smrti, a to maso je chutné a obsahuje prostě všechny teda. No, je to prostě velice chutné. A oni vám k tomu ještě naservírují tu kostru s hlavou a s ocasem. Ta hlava ještě hejbe. Bohu, když ne, tak kápnete trošku saké, ona znovu ožije. A vy to jíte, prostě namáčíte to maso do hodně silné sojové omáčky. A mý děti v tomto okamžiku vždycky prchali pryč, nejedli to, ale když to maso a ty jiné mořské plody spotřebujete, tak odnesou tu kostru, tu spraží v takovém jakýmsi friťáku a přinesou to jako brambůrky nesmírně hodně. A to ty mý děti přiběhly a jedli to jako čipsy a dostali takhle do sebe fosfor a vápník, a mi se zbíhají sliny. No a tak jsem udělal takovou skleněnou loď. A dostal jsem za to tedy cenu. No a pak jsem ty lodě dělal hodně, jak říkám, i 300-kilové. V roku 2015 v době IGS jsem si udělal výstavu v kostele u nás v Arnoutovicích, tam v Novém Boru, hned za mým domem. A bohužel se teda vzdal možnosti tedy vystavovat nebo prodávat zákazníkům Habitat galerie, kteří přišli v té době. Já jsem se divil, no proč si nepočkají na... Já to měl všechno v bednách a nemohl jsem jim to vybalit. A pak to tedy bylo nainstalováno v tom kostele, to je evangelický kostel. Je tam i církev husická. Takže je to výzdobě velice strohé a tam to sklo se v té lodi, které bylo jenom to sklo teda té barvy šampaň, tak to tam vypadalo velice dobře. Byly k tomu natočené filmy. No a především přišli lidi, Tom Stelting, syn Elišky Steltingové, která teda má dobrou, měla leta nejlepší galerii teda v Německu. Její syn teď udělal v Hamburku v té nové čtvrti, kde je teda i ta opera s tou skleněnou fasádou, tak tam mě uspořádal výstavu, z které prodal mé největší husy v řádu několika desítek tisíc euro. Pro mě těch desítek bylo méně tedy, ale naštěstí jsou tedy ta díla v dobrých sbírkách. Jedna je Ernstin Stiftung Gastfeldlete, což je veliký. Veliký skleněný bazar, jak říkám, to jsou tři budovy nacpané evropským a světovým sklem. A potom je to Barbara Achille Stiftung v Hamburku, bývalá nemocnice, která je nacpána tedy unikátním sklem.
Takže toho nelituju, že tam ty moje plastiky jsou. A v Německu jsou to ještě jiná muzea, jako Kunstpalast, muzeum v Düsseldorfu, Hendrichova sbírka. Tam mám taky jednu plastiku, která vypadá úplně zase jinak, v kontrastu s těmi povrchy štípanými, které rozjiskřují a přinášejí světlo do toho objektu. Tak toto jsou hladký, organický tvary a matný. Mat způsobený teda ručním, hodně trpělivým broušením. To je plastika jménem Ameba, 85 cm vysoká. Tak to jsem celkem rád, že tam je. No a těch muzeí ještě v Německu je samozřejmě daleko víc, protože, no taky mám i ve Švýcarsku, Lausanne, plastiku, čehož si asi vážím nejvíc, protože to bylo ještě z roku 81, prodaná v Düsseldorfu na výstavě evropského skla Lichtform Gestalt, se jmenovala ta výstava, světlo, forma. Výraz. A dostalo se to do Lausanne, do muzea, kteří do dneška mě posílají pozvánky na všechny výstavy. No ale jsou to muzea taky v Turecku, kam jsem jezdil proto za teplem, že jo, protože mám reuma a artritidu v celém těle. V zimě jsem jezdil do lázní a v létě jsem tedy jezdil k moři. A navíc tam v tom středisku, co se jmenuje Jamuja, což znamená glass furnace nebo sklářská huť, tak tam je i bazén, kterým jsem tedy trávil čas před výukou, mezi výukou a po výuce. No tak tam mám samozřejmě taky mnoho zákazníků. Taky jsem tam vedle výuky v tomto středisku učil i na univerzitě a vystavoval i v jiných místech, zúčastňoval se sympozií a konferencí, takže v Turecku mám taky dobrý vztah, respektive měl jsem až taky do té doby, než tam po zvolení Erdogana byly demonstrace a já jsem právě toho Taksimu tam blízkosti měl svoji výstavu. Takže trošku obavy tam byly. No, kde jsem ještě učil? V Mechelen, v Belgii. To díky tomu, že jsem učil v Bilbergu ve Frauenau, což je blízko hranic tady. Tam byli studenti nebo učitelé, kteří zároveň učili třeba na té IKA Mechelen, což je nějaká internacionální Kunstakademie, tak tam jsem byl taky dvakrát. A zase třeba výměnou ten učitel, který mě tenkrát tam jaksi hostil a zprostředkoval ten můj kurz, tak výměnou byl i mým studentem zase kurzu Huti František na Sázavě. No prostě je to velká taková sklářská rodina a to už si nepřipadám jako zaměstnanec a jak říkám, to už si připadám jako kamarád mezi kamarády. A bohužel pro ten covid se tyto příležitosti dost v posledních letech tedy zredukovaly. Ne, že by mě ta karanténa tak nějak příliš vadila, protože si připadám celý život v karanténě zavřený ve svý dílně, ale chybí mi ty návštěvy a to cestování, to ochutnávání těch jídel v různých zemích. A taky to vaření, taky rád vařím. Tak jestliže se můj sen podívat se do Japonska naplnil, když se mě někdo v Japonsku zeptal, jaký mám další sen, tak jsem řekl, že bych rád do Číny. No, trošku byli překvapeni,
A já říkám, no pokud jsem se dobře vzdělával, tak jsem pochopil, že veškerá kultura, stavitelství, keramika, porcelán, ale písmo, vše přišlo z Číny, tak by jsem se rád podíval do toho místa té kolebky těchto jevů. To jsem bohužel nezrealizoval během svého pobytu v Japonsku, což by bylo blízko. Jen jsem se podíval do Koreji, kde teda mimochodem z Číny ta kultura do Japonska přišla přes Koreu. A potom při mém konci pobytu jsem se zastavil akorát v Taipei na Tajvanu, kdy tam teda byla ta zmíněná výstava. Ale když jsem se učil japonsky, tak jsem se zpočátku učil výslovnost těch znaků, toho kanzi, jak japonského, tak čínskou výslovnost. Pak jsem tedy shledal, že to pro mě není úplně užitečné, že se to velice rychle zapomíná, tak jsem se učil už pouze výslovnost japonskou. No ale ty nepoužívání toho kanzi, dorozumívám se pouze abecedou, která se nazývá hiragana nebo katagana, což je slabiková, jednoduchá. Takže to můžu nechávat vzkazy akorát, takže, ale kanzi taky zapomínám. No nicméně jsem ten svůj sen jaksi kdysi projevil a ku podivu jsem dostal pozvání na jakousi konferenci. No už vím vlastně proč. Protože jak jsem měl několik výstav tady v Česku, v Novém Boru a já nevím kde, v Jablonci a podobně, tak se tam vždycky nějak Číňani ukázali. Jenomže nemluvili anglicky, mluvili pouze čínsky. A takže tomu setkání nevěnuje takovou pozornost. A v tom roku, myslím 2016 nebo 2017, když bylo rozhodnuto o zimní olympiádě v Číně, v Pekinu, tak jsme byli pozváni do jednoho místa blízko Pekinu. Nevím, jak se to místo jmenuje, ale je tam fabrika, která se jmenuje Tianyuan. A tam vybudovali velkou sportovní halu a v té velké sportovní hale nainstalovali výstavu na ochozu. Výstavu asi 150 výtvarníků celého světa. Výstavu 100 výtvarníků studentů z čínských škol. Nainstalovali tam 4 nebo 5 sklářských pecí a spoustu stolů, kde tedy zpracovávali sklo na kahanu. Byly tam kulturní pořady, módní přehlídky, kde bylo ošacení zhotovováno ze skel skleněných částí a představována skleněná bižuterie. No byl to pro mě veliký zážitek. V té době jsem poznal, nebo jsme byli tedy zpočátku v Pekinu, ubytovaný teda v té staré čínské čtvrti, kde jsme teda navštívili tu věž, bubnovou věž a tu zvonovou věž. A při první párty jakési na střeše jednoho domu tam v Pekinu, tam byla jakási manželská dvojice Číňanů, usměvavých a nesmírně jaksi společensky zábavný, že jsem měl pocit, že už je znám delší dobu. A když jsem se trochu opil, tak jsem si odvážil tu myšlenku říct a paní mě říká, ne, my jsme se setkali před půl rokem v Železném Brodě v kotelně na výstavě Zdenka Lhotského. To bylo hezký. No a oni nás pak doprovázeli všude, tak jsem si zase při jedné takové příležitosti dovolil říct svoji obavu, že jsme
jimi hlídány. A ten Danny Chan říká, víš co, tak si běžte jeden den sami, kam chcete, dělejte si, co chcete. No, tak jsme zažili pár trapasů v hospodě při objednávání jídel a placení a tak dále. No prostě byli jsme jak malé děti, které tedy tu péči potřebovali. A ten Danny Chan mě tu péči věnoval při každé příležitosti, když bylo možné, když jsme byli současně v Číně. Já tam byl za ty poslední roky asi 6x. A staral se mě o veškeré ubytování a o dopravu. No a taky zřejmě jeho zásluhou bylo to, že jsem tam měl workshop China Academy of Art Hangzhou, ve městě Hangzhou, což je jedno taky z velkých měst po Pekinu a po Šanghaji. No a to bylo asi zřejmě mý poslední vyučování v zahraničí. No a měl jsem tam studenty hrozně mladý, taky většinou dívky, tak jako i v tom Japonsku ty dívky byly zručné a zručnější než ty chlapy. A tam jsem z hotelu koukal na ten kampus, kde bylo prostě asi 5000 studentů a různé školy, různé. A sklářský muzeum tam taky bylo. A sklářský ateliér. A teď jsem tak nějak koukal, jeden den se cosi dělo v parku, druhý den tam koukám ráno, že jsem mezi tím teda učil, že ráno koukám, že tam byly betonové základy. A třetí den nebo čtvrtý den tam byly haly, tělocvičny. Hrozně rychle vybudovaný. Ani se mi tomu nechtělo věřit, že jsem říkal, no to se musím podívat na kvalitu, to bude nějaký. No tak tam jediným limitem bylo čas, kdy teda tvrdnul ten beton. A jinak to bylo perfektně vybavený. A když si vzpomenu na to, i když jsem v tom Japonsku říkal a vychvaloval Koreu, protože se mě ptali, co se mi tam tak líbilo. A říkám, třeba auta. A to bylo v 95. roku. Není možný, to dělají kopie našich japonských aut. Já říkám, jo, to byste se divili. To je design. A já teda předpokládám, že ty korejské auta ovládnou evropský trh. Teď se obávám, nebo neobávám, nebo těším se na to, že čínský auta ovládnou evropský a světový trh. Prostě člověk je tam neustále překvapen. No ještě bych chtěl být. Naposledy jsem byl překvapen v roku 19. 2. listopadu jsem se vracel z jedné konference, která byla věnována vzdělávání, uměleckému vzdělávání, nebo prostě výchově, estetické výchově, na kterou jsem byl pozván. A dostal jsem trombózu žil a nikam jsem nemohl odletět. A žádal jsem je, ať to teda pozvou někoho jiného. Oni tu konferenci zpozdili o 14 dní. Lékař mě to dovolil a řekl možná, že je to naposledy už. No a ta konference se uskutečnila. A já, když jsem se vracel 2. listopadu, a 4 hodiny jsem čekal na letišti v Šanghaji na jednom místě, tak jsem se díval, jak to, že za ty 4 hodiny dvakrát to tam kompletně všechno vydezinfikovali. No, zřejmě už to věděli, nebo nějaké opatření dělali. Pak jsem tedy onemocněl zápalem plic, jak bylo řečeno. No a pak jsem dvakrát měl pozitivní test ještě na COVID. No tak to mě to všechno poznamenalo. No. Tak jestli COVID teda přišel z Číny, tak já jsem si z Číny přinesl hezký zážitky. O té první
věci, která teda ovlivnila moji budoucnost, no první dílo, to byla ta kytice, o které jsem mluvil. Tu jsem vám taky doložil fotografiemi. O diplomové práci jsem taky mluvil. O planetě vody v Japonsku jsem také mluvil, ale předtím ještě plastika zhotovená z optického skla jménem Symfonie. Jestli se tady ptáte na to, na nějakou obtížnost, tak to byly ty cihly skleněné, které se používaly na ty průzory do tanků a na ty periskopy. Byly nesmírně tvrdý, ale byly dostupný, já to měl zadarmo. Tak jsem tyto tvary, nebo tyto cihly, napřed předtvaroval hrubě jako vlny. Čtyři tyto placky nebo cihly a pak jsem je třením o sebe, kdy mezi tím teda byl ten smírek od té největší zrnitosti postupně po tu nejjemnější, byl schopný opracovat toto tvrdé optické sklo. Tato plastika je ve sbírkách Moravské galerie v Brně a taková varianta ve Sklářském muzeu v Kamenickém Šenově. Tak proto se mi taky vypíchl. Svobodnější a volnější jsem se cítil tedy potom v tom Japonsku, protože tam mě o nic nešlo, tam šlo opravdu o experiment. Tak jsem tam spojil to přesně, perfektně broušené, lepené a leštěné sklo s tím zalepenými střepy toho opalinového skla. O tom jsem taky mluvil, že to bylo tedy stěžejní, když se o tom mluvilo v té televizi a když mé děti prohlásili za básníka. No a potom to bylo, které to bylo potom, no. No potom to byly všechna ta díla, co byla vystavena v tom Yokohamském muzeu a které teda zůstaly v tom Japonsku v těch různých muzeích. Ať to byl ten, no, nevím, kometa. Já si to pamatuju japonsky, Suheisen. Česky je to zřejmě kometa. A, nebo horizontála moře, což bylo taky zajímavé. To bych měl tady vypíchnout. To byl přes metr vysoká, přes metr široká plastika, právě zhotovená taky z takových dlouhých bloků optického skla, protože to bylo zhotovováno třením skla o sklo, tak jsem si pozval svého bratra, aby mě 6 týdnů pomáhal s touto plastikou. Jenže co čert nechtěl, on se slíknul do půl těla u mě na zahradě doma a v sousedství byla high school, dívčí škola a přišli policajti na něj, aby se tedy oblékl, že jinak bude platit pokutu. No, takže to je spojeno teda s realizací této plastiky, která je v současné době vystavena ve Sklářském muzeu v Tojamě, jinak byla tedy zakoupena radnicí a je spolu s plastikami, nebo s takovými 4 barevnými okny Vladimíra Kopeckého, zdejšího profesora na Vysoké škole umělecko-průmyslové, součástí výzdoby té radnice, tak na to jsem byl nesmírně hrdý, že jsem náhodou tedy objevil, že tam je ten Čech, ten Kopecký, a že po letech tedy jsem tam tu plastiku vystavil s ním, že se stala teda součástí té výzdoby, ale teď ji zapůjčili na výstavu učitelů a studentů této jamské školy. Tak to je taky, dejme tomu, stěžení nebo v té realizaci zvláštní tím, že mě s ní pomáhal bratr. No, potom zajímavým možná bude ten motiv těch ryb a těch lodí, kdy právě na jednom buildworku, na jednom tom workshopu bylo řečeno, připravte si něco na den otevřených dveří. A já jsem říkal, já nic připravovat nebudu, broušení je zdlouhavý a to nikoho nebude zajímat. A pak mě napadlo, ale co? Vzal jsem takový blok modrýho skla a začal jsem to osekávat jako
sochař kámen a ty lidi tam byli, najednou se tam zůstali, zastavili stát, většinou vždycky trávili spoustu času jenom na huti, kde bylo to foukaný sklo. Já říkám, no, už běžte dál, tady to je pořád stejný. A on mi řekl, ne, my čekáme na to, až to rozbiješ. Nerozbil jsem to nikdy. A tak to vznikly potom ty motivy těch ryb, samozřejmě že v různých barvách a tak dále, a potom těch motivy těch lodí. Ale také jsem mluvil o té Funamori, která byla původně určená jako funkční předmět, jako nádoba ve tvaru lodi. No tak to je taky stěžení, to je zase v tom křišťálovém parku, nebo v Slářském mozou Koganezaki v Kamomuře. No potom z těch novějších, to jsem mluvil zase o těch velkých objektech, těžkých objektech, tak třeba to je ta plastika Infinity, nekonečno, ta je v Kesfeld, v té Ernstin Stiftung. Tam asi, na Daci teda, tak tam asi tato věc je taky dost důležitá, protože byla celá zmapovaná, dokumentovaná v té realizaci od řezání z dvoutunového bloku, až potom tedy to vyřezávání vnitřní, kdy teda byla možnost vytvořit program třídimenzionální, a který řídil naklánění té trysky toho vodního paprsku. Takže jsme to jako spirálovitě vevnitř vyřízli. A ten zbytek se stal velice zajímavou plastikou jménem tsunami, který vypadá úplně jinak než mé dosavadní plastiky. Ale tady to infinity, to nekonečno, jsem pak dlouho, dlouho brousil a leštil, a uvnitř, aby nebyla prozrazena technika toho řezání, toho paprsku, jsem to vybavil jaksi textúrou, takovou stopkovou bruskou. Takže to byla úmorná a dlouhá práce a vystavoval jsem to v Ostravě jako nedokončenou věc ještě a potom dále v Hamburku, kde jsem tedy, ne, ještě mezi tím v Jelení Goře v Polsku, tam zase přibylo víc té textury, to byly prostě body, kuličky přidělávané a já jsem na to neměl trpělivost, tak jsem to nechtěl pokrývat jaksi od kraje do kraje, tak jsem si vytvářel vevnitř takový motivy, že to byly takový ty zhluky těch kuliček a tak. No a nakonec tedy je to téměř celý pokrytý, ale úplně ne, to už mě pak nebavilo, když jsem to potom vystavil a prodal v Hamburku, tak už jsem to nemohl dokončit. No, pak jedno takové dílko, které stojí za zmínku, jsem si na to vzpomněl, je dílo jménem Stéla. A to, když jsem začal vozit ten materiál z Francie, optické sklo, tak jsem se snažil samozřejmě využít proporce toho původního materiálu a do těch proporcí se vejít. A tak mě tam vyšlo, co si v tom obryse jako kost. Pracovně jsme tomu říkali, nebo děti tomu říkají kost. Já jsem tomu dal název Stéla. Ale tam nebylo nic, než jenom základna a vršek pojednáno tak jako zhrnováno s hrnami a hodně teda vyleštěno. A bylo to vystaveno v Chicagu a vystavila to tam majitelka galerie Meridian, Sprite, ta galerie už taky neexistuje. A ono se to vrátilo, ona byla nesmírně z toho nešťastná, si slibovala, že se to tam prodá, že to teda bylo obdivováno. A mně došlo to, že tak, jak jsem shledal v tom Japonsku ty mý plastiky prostředkem komunikace, takže budu muset víc tedy myslet na tu stránku sdělnou. A jestli to tedy má být stéla, která někde něco někoho informuje, tak jsem právě ten povrch pojednal zase tou texturou, těmito kuličkami, jinak se tomu říká hammerschlag, jako úder kladiva, což je při cizolování plechu. Ale já jsem tam tak vytvořil takové motivy,
které trochu připomínaly i nějaký dekorace z japonského porcelánu a tak. No, takže teď tato plastika je ve Sklářském muzeu Pordheimka v Praze. Má to tam své místo na chodbě takové nice. A pravda je ta, že kurátor Umprumuza Milan Hlaveš si to vybral právě pro tu Niku, že tam chtěla co je vertikální a vysoké, což v tom skle není tak snadné udělat, aby to bylo přitom ještě i stabilní. Že jo? No tak já mám většinou teda ty horizontální věci, které jsou tak nějak na hradě nějaké stability nebo balance, což vzbuzuje taky samozřejmě určitý napětí a určitý pocity teda toho návštěvníka. Žádný kredo nemám, ale když se mě v tom medailonku, v tom genu se vypouští, zeptali, jestli, co bych řekl na závěr, a abych to řekl japonsky, no, tak jsem řekl, že mo skoshi hadarakitai, tanoshi ni naritai, watashi no sakuhin ni tanoshi ni naritai, což znamená, no co, no chtěl bych ještě dál žít, pracovat a těšit se ještě i z těch mých dalších děl, které udělám.